Píšete, že slyšíte, to je skvělé, takže můžeme začít. Dobrý den, já vás tady vítám na dnešním webináři. Já jsem si připravila téma o grafickém zpracování výukových materiálů. Pro ty z vás, kdo to nezaznamenali, tak jsme prohození s Ivou Zadražilovou, takže se nelekněte, jste tady správně. A já bych vám asi během hodiny se pokusila říct nějaké základy, které se týkají vůbec grafiky, ale grafiky pro lajky. Sama nemám vystudovanou žádnou grafickou školu, všechno jsem se učila sama. A cílem toho dnešního webináře je pochopit takové základy, získat různé tipy, případně odkazy na zajímavé zdroje, které vám pomohou začít tvořit různé materiály estetičtější. Dalo by se říct takové materiály, které budou studenty bavit, které budou rádi číst a budou si z toho více pamatovat. Když bych měla shrnout, proč vlastně vůbec se tou grafikou zabývat, proč nepsát jenom holý text ve výukových materiálech, tak mám tady vypsaných asi 5 bodů, z čehož rozhodně stojí za zmínku to, že materiály, které píšete, budou lépe čitelné, pokud se budete zabývat i jejich grafickým zpracováním. Tím, že mluvím o grafickém zpracování, tak tím myslím jakoby celkovou podobu těch materiálů. To znamená jak typografickou, tak potom třeba i různé vkládání obrázků, diagramů a podobně, práci s barvami, další věci, kterými se budeme dneska věnovat. Pro ty studenty ten materiál začíná být o hodně přehlednější, lépe se v něm orientují, je vlastně více strukturovanější, z čehož plyne i to, že ten materiál je potom lépe zapamatovatelný. Ty studenti si odnáší z té četby, případně z poslechu, když je to prezentace, potom i více znalostí a déle si zapamatují, protože grafika je hodně o vizuálním vnímání a čím více vizuálních prvků, tím je vyšší pravděpodobnost toho, že si to student zapamatuje. Takovou zajímavostí je i to, že při čtení materiálů, které jsou dobře graficky zpracované, dochází i k menší únavě očí toho studenta. To znamená, že se nezačne po 10 minutách mu zavírat oči, nebo přestane třeba vnímat text, ale vydrží ten materiál číst další dobu. A jak už jsem vlastně i zmiňovala, s tou přehledností, zapamatovatelností souvisí i to, že ten student pravděpodobně může i ten materiál lépe pochopit. Kolikrát, když zahrnete třeba nějaký hezký graf nebo diagram, nebo i třeba jenom obrázek, který to téma dobře vystihuje, ten student může najednou pochopit, co jste tím chtěli říci, kdežto kdyby se to třeba psali v 5 větách nebo ve velkém dlouhém odstavci, tak je dost možné, že to student třeba tak rychle nepochopí a bude se to muset přečíst vícekrát, což samozřejmě nechcete. Takže to je takových nějakých 5 důvodů, proč vůbec byste se s tou grafikou měli zabývat. A také, kde ji vlastně můžete uplatnit. Samozřejmě základem jsou ty výukové materiály, které píšete, které potom někde třeba i prezentujete nebo vystavujete. To můžou být různé PowerPointové prezentace nebo i jiné prezentace, když někde přednášíte. Můžou to být různé dokumenty, které někam vkládáte nebo případně potom tisknete studentům. Ale samozřejmě se může stát, že pracujete i s různými dalšími prvky, jako jsou třeba nějaké letáky, brožurky, potřebujete třeba vytvořit novou webovou stránku, nebo pracujete třeba s propagačními předměty, které pak budou nějak souviset s výukou. Ale samozřejmě docela zajímavou oblastí jsou i výstupy studentů, kdy s těmi studenty pracujete na určitém tématu a zároveň chcete i od těch studentů, aby měli nějaké krásné grafické zpracování. Takže je důležité, abyste věděli i vy sami, jak na to, když to potom budete třeba vyžadovat od studentů. Když se podíváte vlastně na rozdíl toho, jak můžou vypadat různé školící materiály, tak zjistíte, že dost často se setkáte s něčím takovým, co vidíte právě zde, což je vlastně dlouhý text, nikde žádný grafický prvek, je to sice trošičku naformátované do bloku, i když se tam dají najít třeba typografické chyby. Ale může tady i velmi rychle dojít k únavě očí. Jsou to třeba dlouhé věty, které můžou studenty trošičku zmást v tom pochopení potom toho textu. A spousta dalších prvků, které vlastně zpomalují vůbec proces toho rychlejšího zapamatování a pochopení.
Další materiál, když se podíváte, tak je velmi jakoby typickým příkladem, kdy je tvořený vlastně z nějaké struktury, z nějakých nadpisů, podnadpisů a zároveň je tam třeba nějaký graf, diagram nebo nějaké schéma. Často takováto schémata lze vytvořit i třeba jenom v klasickém Microsoft Wordu a už to trošičku tomu materiálu pomůže. Dalším příkladem je potom zase nějaká práce v nějakém textovém editoru, toto je konkrétně psané v Microsoft Word, kdy je tam opět nějaká struktura, snaha o nějaké formátování a typografii a dodané nějaké grafické prvky, ale i z tohoto prvního pocitu můžete vyčíst, že to není úplně jakoby klasická třeba sazečská práce, že ten obrázek je tam daný velmi je vlastně jednoduše jenom natažený do toho Wordu a nebyl použitý třeba žádný sazečský nástroj. Dalším příkladem potom jsou právě nějaká takováto diagramy, schémata, která opravdu můžete vytvořit už i ve Wordu a velmi usnadňují pochopení. Nebo třeba může vypadat i takovýto nějaký diagram, který vlastně třeba nějakým kruhu ukazuje nějaký proces. Pak takovým velmi častým příkladem bývají nějaké krásné grafické zpracování nějakých dat, o čemž dneska nebudeme mluvit, protože vás to čeká na dalším, přes dalším webináři od Tomáše Marka. A každopádně spousta infografik a podobně ukazují vlastně nějaká data velmi efektivně a rychle. A právě tímto způsobem se může student velmi rychle něco zapamatovat, aniž by musel zdlouhavě číst například ve větě všechna tato procenta. Když odbočíme od těchto příkladů, tak vám asi budu muset říct něco úplně od začátku, co se týče grafiky. Možná jste se už někdy setkali s pojem vektorová grafika nebo vektor a bitmapová grafika, případně jste se mohli setkat s pojmem rastrová grafika, což je vlastně synonymem pro tu bitmapovou grafiku. Abyste mohli vůbec začít nějak trošičku graficky zpracovávat materiály, tak je důležité pochopit ten rozdíl mezi vektorovou a bitmapovou grafikou a vědět, kdy budete s tou vektorovou grafikou pracovat a kdy je to naopak třeba nevýhodné a pro co se hodí vektorová grafika. Když se podíváte, co tady mám za definici, co to vlastně je ten vektor, tak zjistíte, že tam mluvím o nějaké matematice, o nějakých bodech a podobně. Můžete si vlastně to představit opravdu matematicky, když spojíte několik bodů, když spojíte jeden bod a druhý bod, tak vám vznikne přímka, když spojíte tři body, tak vám třeba vznikne trojúhelník a podobně. A tak to právě funguje ta vektorová grafika, kdy máte nějaké počáteční a koncové body, které pak můžou být různě spojené. Když zatím třeba vůbec moc netušíte, jak to pak vypadá ve skutečnosti, tak za chvilku uvidíte. A je důležité uvědomit si, pro co se ta vektorová grafika hodí. Určitě úplně nejčastějším příkladem, kdy se vektorová grafika používá, bývá při zpracování různých log, třeba pro firmy, různé instituce, ale samozřejmě je velmi vhodná pro zpracovávání různých ilustrací a diagramů. Tam vlastně rastrovou grafiku vůbec nevyužijete, případně velmi výjimečně. Když se podíváme na příklady, tak velmi typickým příkladem je právě nějaké takovéto zpracování, kde máte tady nějaký, řekněme, myslím, šestiúhelník, jak jsou ta čísla, a vlastně je to několik spojených bodů, vyplněných nějakou barvou. I to písmo a číslo je vlastně vektor, která jsou tímto nějakým způsobem spojená. Dalším takovým příkladem pak bývá právě nějaké takovéto efekty, které se zpracovávají často právě třeba do různých prezentací a podobně. Ale samozřejmě to můžou být i takovéto příklady, kdy už opravdu se jedná o nějaký obrázek, který něco vyjadřujete. Takže tady máme sice nějaký autobus, nějakou duhu a podobně, ale sami vidíte, že je to velký rozdíl oproti třeba fotografii. Opět je to vlastně všechno spojené různými body a vyplněné barvami. Dalším příkladem jsou právě třeba tato loga, když se podíváte například právě třeba tady z olympijských her. Oproti tomu bitmapová grafika nebo rastrová grafika vlastně pracuje s tím, že ty body, které jste znali v tom vektoru, jsou tady, pracuje vlastně s nějakou mřížkou, dalo by se říct vlastně s nějakým třeba čtverečkem, obdélníčkem nebo odborně pak rastrem. A právě často můžete znát třeba z televize nebo z fotografií.
Když bych měla říct rozdíl mezi právě vektorovou bitmapovou grafikou, a co se týče vlastně nějakého zpracování kvality a kdy je výhodné to použít, tak určitě znáte třeba příklad toho, kdy pracujete s fotografií a máte ji v určitém rozlišení, třeba podle toho, jaký máte fotoaparát. A následně chcete tu fotografii zvětšit, ale zjistíte, že když ji zvětšujete už velmi mnoho, třeba o 200%, tak ta fotografie je mírně rozmazaná, působí tak jakoby škaredě, už není hezká. Což je právě trošičku nevýhoda té bitmapové grafiky. Oproti tomu vektorová grafika, když budete mít například ten obrázek s těmi autobusy, jak jeli s tou duhou, tak kdybych tento obrázek zvětšovala o 200, 300, 400% až klidně ještě více, tak nedojde vlastně k žádnému znehodnocení. Stále ten obrázek bude hezký, ostrý. Takovou výhodou vektorové grafiky je i to, že potom vlastně je i méně náročná na paměť, takže ten výsledný soubor má malou velikost, protože tam vlastně počítáte jenom ty body, to jejich spojení třeba u kruhu nebo u obdélníku, to budou 4 body, nějaký průměr a ta barva, to jsou nějaké jakoby 3 informace, kdežto u té bitmapy pracujete vlastně s každým tím rastrem, s každou tou mřížkou a proto máte vlastně pro každou mřížku definovanou barvu a ještě vlastně nějaké umístění na souřadnici a takových mřížek vlastně můžete mít na tom obrázku spoustu. Když se podíváme na příklad, abyste to pochopili, tak tady je třeba příklad fotografie květiny. Když ji přiblížíme, tak tam vidíte napravo v tom oválku, jak vlastně mají ty jednotlivé body, každý ten čtvereček nějakou svou konkrétní barvu. To je ten rastr, ten jeden ten čtvereček. A to vlastně znamená, i když třeba se bavíte o nějakém rozlišení fotoaparátu nebo máte rozlišení té fotografie výsledné a potřebujete vlastně zjistit tu kvalitu té fotografie, tak můžete právě zjistit, že čím více bude mít vlastně těch bodů na pale, to znamená, čím více tam bude mít těch čtverečků, tím ta fotografie bude kvalitnější, bude vlastně, i když ji pak zvětšíte, tak nebude třeba tolik, jak se říká, rozpixelovaná, to znamená tady rozmřížkovaná a bude působit ještě stále docela dobře. Že čím větší kvalita, tím vlastně hezčí výsledný produkt. Ale samozřejmě důležité myslet na to, že čím více tam těch čtverečků, těch pixelů budete mít, tak tím výsledný ten soubor bude opravdu jakoby náročný na paměť, bude mít opravdu velkou velikost. Takže vždy je potřeba se zamýšlet nad tím, i kde třeba potom bude uložený ten obrázek. Když se podíváme ještě na rozdíl třeba tady u této lahve, tak pokud bychom takovouto lahev dělali v bitmapě rastru, tak uvidíme potom po přiblížení toho oválku, který vidíme napravo na té etiketě, že ten nápis bude zcela rozmazaný. Tak to by třeba bylo u fotografie. Pokud bychom fotografovali právě takovou tu nějakou láhev někde třeba v restauraci a potom si přiblížili tu etiketu, tak už vlastně vůbec třeba nemáme šanci přečíst, co je na té etiketě napsáno. Kdežto, pokud bychom takovou tu láhev třeba ilustrovali a vytvořili ji ve vektorech, tak potom, když budeme přibližovat a přibližovat a ještě více přibližovat, tak zjistíme, že stále je vše čitelné a všechno je ostré, tak jak to vidíte vlastně v tom vrchním oválku. Takovým dalším příkladem je tady typický ptáček twitterový. Pokud ho budeme malo dělat ve vektoru, tak čím víc ho budeme zvětšovat, tady vlevo vidíte zvětšený o 300%, stále bude ostrý. Pokud bude v bitmapě, tak bude opravdu už budou tam čitelné ty rastry, ty jednotlivé pixely a u nich už pak vlastně můžete i sledovat, že po krajích už je vlastně trošičku jiná barva, třeba světle modrá. A samozřejmě to nechceme kolikrát. Dalším takovým příkladem pro pochopení vlastně rozdíle mezi vektorem a bitmapou je třeba tento obrázek, kde vidíte vlastně napravo slečnu nebo paní, která je vyfotografovaná, je to vlastně rastrový obrázek, skládá se z mnoha bodů, vlastně těch rastrů, když je ten vlevo obrázek je dělaný ve vektorech a vidíte, že tam nedosáhnete samozřejmě nikdy takové kvality toho zobrazení, jako je u té fotografie vpravo, ale samozřejmě pracuje to zase s tím, že to má menší velikost, jde to třeba různě zvětšovat a jsou tam i různé jiné efekty, které můžete s tím vektorem udělat.
Úplně jako tím nejtypičtějším příkladem té výhody toho vektoru pro vás může být to, že vlastně u toho vektoru můžete pracovat s každým tím objektem, který vytvoříte úplně samostatně. To znamená, třeba když se podíváte na tu cigaretu, tak třeba s celým tím obálkem, tou bílou barvou, můžete pracovat samostatně, kdežto z té fotografie nemůžete tu cigaretu oddělat a pracovat s ní nějak samostatně. Je to velmi složitě a nikdy ta práce nebude tak dokonalá, jako když budete pracovat právě třeba s tím vektorem. Takže vždycky je důležité rozmyslet se, jestli potřebujete kvalitní zobrazení nebo pracujete s fotografií, a nebo budete pracovat s vektorem a tam si budete hrát s nějakými dílčími útvary. Na vrchu potom vidíte nějaká písmenka A, I a PS. To je jenom jakoby příklad toho, jaké existují nástroje pro práci s bitmapou a vektorem. Dost často právě podle toho, jestli pracujete s vektorovou nebo bitmapovou grafikou, volíte i výsledný nástroj, který vám pomáhá s tím produktem pracovat, s tím výsledným potom produktem. A vlevo je třeba, jsou to produkty od Adobe, s kterými dneska jakoby nebudeme nějak dále operovat, takže jenom za zmínku stojí, že vlevo je to Adobe Illustrator, který právě se soustředí na tu vektorovou grafiku, a vpravo je to právě Photoshop, o kterém se třeba právě slyšeli, že s ním pracuje mnoho fotografů, kdy upravují ty fotografie různým způsobem. Těch nástrojů je samozřejmě i mnoho dalších a jsou to i nástroje, které jsou zdarma, takže nemusíte kupovat hnedka produkty od Adobe. Existují nástroje, které si můžete nainstalovat na počítač, jako jsou například tyto, takže u té vektorové grafiky je to třeba Inkscape, který bych vám určitě doporučila, s tím pracuji například já, když potřebuji třeba nějaký letáček a jakkoliv pracovat s vektorovou grafikou. Inkscape je zdarma, je docela intuitivní. A ten výsledný produkt vlastně můžete ukládat v různých formátech a ty formáty vidíte níže. Ten formát AI budete mít právě s nástroje Adobe Illustrator, v Inkscape potom často ukládáte ve formátu SVG. Kromě těchto dvou nástrojů určitě můžete třeba vyzkoušet CorelDRAW nebo DRAW+. A pokud máte Maca, tak si nainstalujete třeba nástroj Sketch, ale těch nástrojů jak pro Windows, pro Maca i pro další třeba potom existuje spousta. Je jich opravdu jako velký výběr. Záleží potom na vašich preferencích. U té bitmapové grafiky, kromě toho Photoshopu, zase ten nástroj, který je zdarma a který často používám, je GIMP. Jen je právě třeba pro úpravu fotografií velmi vhodný a podobně. Vlastně jakékoliv bitmapové grafiky. Můžete vyzkoušet třeba Zoner Photo Studio, docela velmi oblíbeným je InfanView, který neslouží třeba jenom jako k úpravě té fotografii, velmi často třeba i třeba hromadnému pojmenovávání těch souborů, je často lidi používají, nebo k hromadné změně velikosti souborů, což se právě hodí u té bitmapové grafiky. Pokud máte spoustu fotografií ve velkém rozlišení a zabírá vám to mnoho místa a vám by stačilo, aby to mělo třeba poloviční velikost, tak nemusíte tu fotografii upravovat každou zvlášť a zmenšovat její velikost, ale právě třeba v tom programu InfanView můžete hromadně změnit velikost těch souborů. A pokud máte Maca, tak je třeba tady program Paintbrush. Tím výsledný formát potom z té bitmapové grafiky může být různý. Některé z nich určitě třeba znáte, jako je JPG, GIF, PNG a podobně. Ty méně známé jsou potom BMP nebo TIFF. A důležité je třeba potom sledovat i to, jestli potřebujete, aby ten obrázek byl s pozadím nebo bez pozadí. Protože pokud si stáhnete třeba například v bitmapové grafice fotografii kola a budete chtít, aby neměl bílé pozadí, tak samozřejmě nemůžete pracovat třeba s formátem JPG, ale hledat třeba obrázky s formátem PNG. Ale to už přecházíme do podrobností. Pokud byste se chtěli velmi jakoby zajímat o tady ty formáty a jejich výhody, tak určitě doporučuji potom nějaké hlubší studium tady těch formátů a nástrojů. Pokud si nechcete nic instalovat do počítače, tak můžete využít i různé online nástroje. Ne všechny jsou na výborné kvalitě. Vypsala se vám tady pro každou vlastně grafiku jenom 4, ale těch nástrojů je spousta. Opravdu desítky, možná až stovky. A je potřeba si prohledat ten internet a podívat se, co vlastně přesně potřebujete udělat a co vám bude vyhovovat. Pro tu vektorovou grafiku
Je velmi dobrý třeba právě nástroj draw.io, který vidíte vlevo dole. Tam se velmi dobře tvoří různé diagramy, schémata a podobně. Pokud naopak chcete spíše tvořit třeba nějaké letáčky, plakáty nebo třeba nějaké úvodní stránky k nějakým materiálům, jako tu prvotní stránku, případně nějaké e-knize a podobně, tak potom můžete třeba vyzkoušet ten nástroj, který je na vrchu, Posterini. Ale upozorňuji, že on nepracuje jenom s vektorovou grafikou, může to vlastně kombinovat i s bitmapovou grafikou, to znamená, že tam máte třeba nějakou fotografii a zároveň tam vkládáte různé písmo, různé symboly a prvky, což je velmi typické právě při tvorbě plakátů, že kombinujete obě ty grafiky. Ten nástroj Infogram, ten možná znáte pro tvorbu infografik. Infografiky, velmi populární věc a samozřejmě nemusíte to tvořit úplně od základu sami, že byste každý čtvereček, každé kolečko, každé číslo a všechno tvořili sami ručně, jako ilustrovali to. A ten infogram vám v tom pomáhá v tom, že tam stačí kolikrát zadat jenom nějaká data a ono vám to nějaký graf krásně graficky zpracovaný vytvoří. S tím třetím nástrojem můžete opět pracovat se vektorovou grafikou, můžete tam už využít různé šablony, které tam jsou a jenom si je trošičku mírně upravovat a velmi to usnadní práci, že nemusíte pracovat úplně s bílým pozadím, vy začínáte úplně z ničeho. Pro začátečníka určitě je dobré využít ty šablony, které jsou v tom Janvasu, případně i v tom nástroji Posterini. U té bitmapové grafiky mám zmíněné to Posterini také, protože, jak jsem zmiňovala, pracuje jak s vektorovou, tak bitmapovou grafikou. A potom možná znáte některé z dalších editorů, kdy potřebujete třeba opravit nějakou fotografii velmi rychle a nechcete vlastně nebo nemáte ani žádný desktopový nástroj. A já velmi často a ráda používám nástroj PicMonkey, který mě pomáhá rychle třeba ořezat fotografii, změnit jí třeba kontrast, i velikost a podobně. Pak velmi oblíbený mezi uživateli je Pixlr, velmi kvalitní editor, zdarma online dostupný, anebo třeba Fotor. Zase existuje těchto nástrojů velmi, velmi mnoho a záleží jen na vás, který vám bude vyhovovat, který je pro vás příjemný na ovládání a umožní vám vlastně vůbec, má tam ty funkce, které vy potřebujete. Mám tady pro vás takový další tip, když se podíváte tady na tento slide, tak kromě toho, že potřebujete znát vlastně nějaké informace o tom, jestli pracujete s bitmapou nebo vektorem, tak často budete pracovat s velikostí toho souboru. Pokud máte třeba už vytvořený nějaký objekt nebo máte nějakou fotografii, tak dost často potřebujete, aby ve výsledném produktu opravdu jakoby seděla, aby tam byla zapasovaná. To znamená, jinak bude vypadat, když máte třeba fotografii na obálce nějaké e-knihy nebo knihy, nebo nějakého dokumentu výukového, nebo právě třeba to sdílíte někam na web. Tady třeba příklad, co vidíte, tak třeba na Facebook. A vy budete chtít, aby ty rozměry byly opravdu správné, aby když tam budete mít obrázek několika lidí, aby třeba se jim neusekly hlavy v tom Facebooku potom třeba, nebo naopak třeba tam nechyběla půlka vůbec těch lidí, kteří jsou vyfocení. Ta velikost souboru, nebo ty rozměry toho souboru, můžete vlastně buď dohledat takhle na internetu, ten Facebook konkrétně má takové různé pomůcky, který vám řekne, pokud chcete mít nazdílenou fotku na zdi, tak udělejte takovouto velikost fotografie, rozměr, pokud to chcete mít vlastně jakoby záhlaví, tak zase trošičku jiná velikost. Pokud budete vědět, že budete tisknout nějaký materiál, tak zase je dobré vědět, v jaké velikosti to budete tisknout. A tady si dát pozor na to, abyste nevytvořili dokument, tu vysadnout třeba fotografii velmi v malém rozlišení a ona se potom bude tisknout na větší formát a byla by právě rozpixelovaná. Pokud bych měla například fotografii nějakého člověka a měla bych rozlišení třeba jenom 200x300 a chtěla to tisknout na formát A3, tak kdybych si to potom propočítala, tak budu vědět, že kdybych tu fotografii takto zvětšila, tak bude velmi, velmi rozpixelovaná. Proto vždycky se podívejte na internet, zkuste si někde dohledat a zjistit, jaké ty rozměry vlastně přesně potřebujete
Pokud se vám to podaří, tak si to hledejte ty rozměry i v, právě v těch DPI, těch bodů na palec, to znamená v těch pixelech, a ne třeba jenom v centimetrech, protože až budete mít ty centimetry, tak se vám to možná bude špatně propočítávat. Takovým dalším typem, na co je potřeba myslet, je práce vůbec vlastně s písmem, protože kromě toho, že tam budete pracovat s nějakým obrázkem, tak vlastně to estetické vnímání dělá hodně i to, jaký fond zvolíte. Dost často se setkávám s tím, že ve snaze udělat ten materiál zajímavý používají lidé takové opravdu jako crazy písma. To znamená, že to písmo je třeba má simulovat psaní rukou, nebo právě to, co vidíte dole. To písmo vypadá sice na první pohled zajímavě, ale už třeba může být hůře čitelné. Proto je vždycky důležité podívat se, k čemu ten materiál bude sloužit, jestli se z toho má ten student třeba učit, anebo ho to má jenom zaujmout, a myslet na to, že čím více ten člověk bude muset ten materiál číst, čím ten text je delší, tím méně s tím písmem experimentujte. Čím jednodušší písmo, tím samozřejmě to usadníte, tu četbu, a to vůbec tu plynulost a tu zapamatovatelnost a vůbec ten příjemný požitek vlastně z té četby. Pokud budete vědět, že ten materiál chcete tisknout, že bude vlastně potom opravdu ten student to číst na papíře fyzickém, tak můžete zvolit patkové písmo, jinak volte vždycky bezpatkové písmo, jako vidíte třeba právě na vrchu. Potom se dost často setkávám s tím, že v tom materiálu lidé kombinují několik písem dohromady, což není špatně, nemusíte používat jenom jedno písmo v jednom materiálu, nebo v jednom pletáku a podobně, ale je důležité nepřehnat to za prvé, nekombinovat například pět písem na jednom letáčku, to už by bylo opravdu přeplácané, ale třeba dvě písma můžete samozřejmě použít a zkombinovat, ale důležité je vědět, jaké písmo se k sobě hodí. Samozřejmě nikdo nemá v hlavě to, že dokáže vám říct, jestli se hodí Times New Roman se sanrifem a podobně. A pokud to nechcete v té hlavě také mít, tak je dobré si to zase najít na internetu. Třeba pokud umíte anglicky, tak stačí zadat jenom how to combine fonts, nebo český, jak kombinovat prostě písma nebo fonty, a ono vám to vyplivne podobné tabulky, jako vidíte tady teď na slajdu, kde tam budou buď konkrétní typy, že třeba jako dlouhé a tenké písmo můžete kombinovat s takovým a takovým písmem, anebo vám to třeba přímo napíše názvy těch fontů, které jdou spolu kombinovat, které jsou třeba vhodnější víc pro nadpisy, které jsou vhodné víc do odstavců a podobně. Další příkladem třeba toto, kdy se podíváte třeba na ten na písmo sans serif, s čím jde kombinovat, a takovýchto tabulek najdete opravdu spoustu. Takže pokud máte nějaké třeba své oblíbené písmo, tak si najděte, s jakými dalšími vlastně těmi fonty jde kombinovat. Tak je taková zajímavá tabulka, těch tabulek existuje spoustu, já jsem vybrala takovou barevnou, ale existuje jich opravdu jakoby mnoho, které vám ukazují, jestli se to písmo dá kombinovat zase s nějakým dalším, právě pomocí toho, jestli tam má třeba to, tady konkrétně srdíčko, jestli spolu opravdu sednou. Ten modrá hvězdička, ta ukazuje, že jako, opravdu jako můžete to zkombinovat, ale jako dejte si pozor, a třeba když je ten křížek, tak to znamená, že to písmo radši vůbec nekombinujte, bude to vypadat škaredě a nebude se to dát vydržet, na to koukat. Takové tabulek zase najdete spoustu, takže hledejte na internetu, už to vás někdo zpracoval, takže to nemusíte nikde složitě vyhledávat. Taková veliká oblast, na kterou vlastně ani nemůže stačit půl hodina, kterou máme, ale stálo by to za to třeba mít jenom denní seminář nebo třeba víkendový seminář, je o tom zjistit, jak pracovat s barvami. Protože když člověk jakoby nemá to intuitivní vnímání těch barev, tak velmi špatně potom ten výsledný produkt vypadá, když ty barvy neumí zkombinovat ve výsledném produktu. Nejedná se vždy jenom o ty barvy, které máte v obrázku nebo v diagramu, může to být samozřejmě i nějaké symboly, které do toho materiálu vkládáte, nebo jenom jako nějaké geometrické prvky, jako je nějaká jenom linka, šipka a podobně, a které můžou nést různou barvu. A když to překombinujete, tak to opravdu nebude příjemné. Úplně nejzákladnější, co byste měli znát, je to, že tady máme nějaký základ té první linii, kde vidíte vlastně několik
barev, to jsou vlastně základní barvy, tady potom se vlastně dají mixovat různé další barvy. Uprostřed je důležité uvědomit si to, že barvy můžou mít různou sytost a nedají se spolu kombinovat velmi vlastně lahodně pro to oko barvy, které jsou hodně sité a málo sité. Opravdu jako to k sobě nebude pasovat, takže ty barvy, které vidíte ve vrchním řádku, uprostřed ve vrchním řádku a ve spodním řádku, vidíte, že mají opravdu tu sytost různou a kdybyste chtěli kombinovat například modrou sitou a žlutou, jako méně sitou, tak to k sobě nepůjde. Takže ta sytost musí být rovnoměrná. A tak úplně taková jakoby laická věc, kterou se můžete naučit, je rozlišení vlastně těch teplých a studených barev, na vrchu teplé, dole studené. A s tím si taky dá pracovat, nekombinovat spolu zase ty barvy, které tu teplotou v sobě nejdou. Každopádně úplně to nejpokročilejší, co můžete vlastně jako laik zkoušet, je pracovat tady s tím barevným kolem, nebo těch kol podobných vypadá, vlastně můžete najít na internetu spoustu. A to kolo vlastně ukazuje to, že ty barvy, které jsou v té jedné vlastně po jednom paprsku, dalo by se říct, že to je paprsek, tak spolu jdou, jsou to vlastně nějaké různé odstíny, třeba odstíny zelené, odstíny modré a podobně. Těch spolu půjdou vždycky k sobě, ale to kolo zároveň říká, že barvy, které jsou ve vedlejších paprscích, k sobě jdou také. To znamená, pokud já si zvolím například tu žlutou, tu vrchní, která je úplně vlastně na té 12. hodině, a nakombinuji s tou zelenou a oranžovou na té hodině 1. a 11., tak budu vědět, že to tomu oku bude příjemné. Kdežto kdybych nakombinovala například tu žlutou na 12. hodině s tou modrou na 9. hodině, tak už by to nemuselo každému sedět, už bychom se v tom nemuseli cítit úplně příjemně. Každopádně neznamená to, že můžete kombinovat žlutou jenom s oranžovou a zelenou. Těch, vlastně to kolo může být samozřejmě více rozšířené. Tam těch barev může být těch odstínů více, nejenom tady těch 12 základních. Ale i kdybychom měli těch 12 základních barev, tak se můžeme orientovat podle tohoto příkladu, kdy vlastně tu základní věc, kterou si vybereme, je tady zelená barva na té 11. hodině a chceme materiál vytvořit v tom odstínu zelené barvy. To, co jsem už říkala, co vidíte vpravo na vrchu, je vzít si ty okolní barvy, tu žlutou a tmavější zelenou a budeme vidět, že to je v pořádku. Potom se dá dost často pracovat vlastně s tou opozitní barvou, která je vlastně v té přímce vždycky k té další barvě. Tady k té zelené to potom je ta fialová barva, která je tam zvýrazněná. A budu vědět, že tyto dvě barvy k sobě sedí, vlastně k sobě ladí a nemusí mít strach. A úplně takovým už méně jakoby používaným příkladem, ale dost často velmi zajímavou kombinací, je ten příklad toho, kdy vezmete tu opozitní barvu, tu fialovou, a potom ty dvě vedlejší z té základní barvy, to znamená tu tmavě zelenou a žlutou, a stále ten materiál bude vypadat velmi krásně, protože ty barvy k sobě sedí. Kdybyste si vůbec vlastně jako nevěděli rady, jak ty barvy použít, jak je kombinovat a podobně, existuje spousta nástrojů, které vám s tím poradí. To jsou jenom jedny z mála, které doporučuji používat. Těch nástrojů zase mnoho a umožňují vám vlastně zadat si třeba konkrétní barvu. Pokud budete znát třeba i číslo té barvy, tak tam zadáte konkrétní ten kód a ono vám to najde barvy, které se k tomu hodí. Nebo si tam můžete různě mixovat ty barvy. Těch nástrojů je spoustu k tomu, abyste vlastně si našli ty barvy, které potřebujete. A následně vám to právě najde kód té barvy, který vlastně má nějaké čísla a písmenka, pokud pracujete třeba v režimu Red, Green, Blue. A v tom nástroji, v kterém pracujete, řekněme, že třeba pracujete s vektorovou grafikou, máte otevřený Inkscape a potřebujete, aby ten čtvereček, který jste si tam vytvořili, měl tu přesnou barvu, kterou vám tady nástroj doporučil, že se hodí k vašemu žlutému kolečku. Tak abyste mohli mít ten čtvereček zelený přesně v té barvě, tak je potřeba s tím nástroji někde najít, kde se zadává ten kód té barvy. Každý nástroj to má někde jinde, takže potřeba to prohledat, ale vždycky to tam někde najdete, že nemusíte hledat jenom té barevné paletce, ale zadat tam přímo ten kód barvy, kde vám to dá úplně ten přesný odstín, jaký potřebujete. Teď vám tady pustím pár takových ukázek toho, jak by vlastně neměl ten výsledný produkt vypadat. Zúžila jsem to jenom na takové jakoby spíše plakátky a řekněme, že to jsou příklady toho, čeho byste se měli vyvarovat. Takovým prvním příkladem je překombinování vlastně těch barev, kdy to ruší tu samotnou informaci.
Vlastně ve snaze udělat ten plakátek zajímavější, vlastně máme na spodu nějaké květinky, potom a nějakou oblohu a podobně. Zároveň máme písmo ve třech barvách, pokud se nepletu, když to barev tam nevidím, ale i tak už je to dost. A už vlastně sami můžete posoudit, jestli vám ty barvy k sobě ladí, jestli by nebylo lepší o trošičku jiný odstín třeba té barvy u tého slova prázdniny a podobně. Zároveň, pokud to bude plakátek, který bude viset třeba i na webu, tak zase by mohl být úplně jednodušší, mohl by být ve vyšší kvalitě a opravdu jakoby více rozpracovaný. Kdežto, když se podíváte třeba na ty body, které tady máte, fotonámeček, zvířatka z papíru a podobně, tak najednou pracujete vlastně chvilku s fontem patkovým, kdežto prázdniny a v knihovně jsou fontem bezpatkovým a už to vlastně někoho může vlastně trošičku bít do očí. Taky plakátek by šel dělat opravdu jako jednodušeji a nepřeplácovat tam tolik barev a fontů třeba. Takovým tím horším příkladem, který je opravdu jakoby, ale dost častý, je hranici ve Wordu. Word má samozřejmě různé funkce, jako je WordArt a další takové srandičky, které můžete dělat třeba s písmem. Což je typickým příkladem tohoto plakátku, který opravdu existuje. Nevytvořila jsem ho účelně, našla jsem ho na internetu, kdy takový plakát vznikl jako pozvánka na jednu akci. Možná sami tušíte, že to není úplně ono. Máme tam písmo různě zvlněné, takže to zpomaluje čtení. Pak je tam různé stínování, nebo snaha o stínování toho písma a na zvětšení písmo je najednou větší, jako je to slovo třeba trnka, kdežto potom třeba některé informace, které by mohlo být zajímavější, jsou menším písmem. Třeba pak to příjmení Šematová je takové mírně už deformované, takže se to už hůře čte. Do toho tam jsou nějaké obrázky, ale úplně jako by to neladí tomu oku, už vlastně netušíme, proč přesně je to použité takto. A navíc třeba ta modrá barva už je taková jako hodně agresivní. Chtělo by to třeba zvolit trošičku jako jinou barvu, natáhnout si podobnou barvu, jako je třeba obálka té knihy a hrát si s barvou, která se hodí k té obálce. Tady jako určitě bych pochválila snahu dotyčného zachovat tu modrožluté grafické zpracování, jako je v té knize, jako špalíček žlutě a obálka modrá. Ale důležité by bylo zachovat tu stejnou barvu. Takže tady vidíte, že to je použitá úplně jiná, jiný odstín žluté, jiný odstín modré. Ano, modré. Tak tímto způsobem potom můžete v těch nástrojích pracovat s tím, že použijete úplně stejnou barvu formou vlastně funkcí, která je skoro ve všech nástrojích. Ta funkce se jmenuje kapátko. Když tou funkcí, tím kapátkem najedete na tu barvu, kterou potřebujete potom s ní dále pracovat, tak vám tu barvu nanese do toho kapátka a přenesete ji potom do toho dalšího objektu, například do toho písma, které tady máte, úplně jednoduše, nebo vám to natáhne ten kód té barvy a s tím kódem potom můžete pracovat. Takže hledejte v nástroji, který budete používat, funkci kapátko a můžete si natáhnout přesný odstín té barvy, který máte například třeba takhle ve fotografii nebo ve skenu té knihy. Dalším příkladem je potom tady podobný jako ten předchozí. Hrajeme si s písmem, střídáme možná i dokonce více písem, teď to narychlo nepoznám. Jsou tam nějaký obrázek, velmi rychle vlastně jakoby vytvořený letáček. Sice není přeplácený obrázky, ale zase to zase třeba moc barev, které k sobě jakoby neladí a spousta zbytečného zakřivení toho písma, které spíše jako zpomalují čtení. Tady je vlastně další nějaká snaha udělat zajímavý letáček, ale barvy k sobě nejdou úplně příjemně a to písmo je hůře čitelné. Opravdu jakoby pro letáček už je to jako hodně smrsklé to písmo k sobě a zase zpomaluje čtení. Takže opravdu se na to si dát pozor a samozřejmě ve všech těch plakátech vůbec jsem nehodnotila třeba typografické chyby, kde by mělo co být umístěné a kde by to právě naopak třeba být nemělo.
Abych nemluvila o tom špatném, tak tady mám nějaké ukázky dobré práce. Není to práce, nemyslím tím práce úplně jako od nějakých grafických profesionálů, ale toho, jak třeba udělat nějaký úplně jednoduchý letáček velmi rychle a krásně. Toto jsou spíše takové ty infografiky. I když třeba máte pocit, že něco takového to nezvládnete, tak i právě takovouto věc se můžete velmi rychle naučit, protože internet vám poskytuje spoustu symbolů, které můžete si postahovat zdarma a vkládat vlastně úplně do jakéhokoliv nástroje, s kterým budete pracovat. Takže když se podíváte například na ten letáček vlevo, na ten modrožlutý, tak vlastně všechny ty prvky, které tam jsou, tam je šlupa, globus a podobně, lze najít na internetu velmi vlastně rychle a zdarma, vložit to vlastně do toho nástroje, s kterým pracujete, dát tomu tu barvu, kterou potřebujete, také velmi rychle, přidat tam to písmo, které potřebujete a máte rychle vytvořený třeba nějaký letáček. Takže i když budete ten nástroj, který si vyberete, ovládat velmi jenom jakoby v základní verzi, nebudete úplně žádný profesionál, tak i něco takového to můžete udělat jenom tím, že vlastně postahujete ty prvky z internetu. Nemusíte v žádném Adobe Illustratoru vytvářet formu a podobu té lupy, protože už něco takového už za vás někdo udělal. Dalším příkladem je pak něco takovéhohle, kdy vlevo vidíte, že je to vlastně nějaká pozvánka na Japonsko, na třeba nějaký japonský večer, nebo třeba to může být výukový materiál o Japonsku. Stačí někde prostě jenom stáhnout, samozřejmě důležitý je copyright a jestli to je třeba zadarmo. Ale o tom teď nebudeme mluvit. Stáhnout si třeba například horu s nějakým typickým třeba prvkem tady jako Shinkansen a Sakurou a máte hnedka krásný jednoduchý obrázek. Vpravo zase můžete vidět, že je nějaké pozadí, které vystihuje třeba to, o čem to bude. Mělo by to tak samozřejmě být, aby to vystihovalo, o čem to bude. A na tom je vlastně úplně jednoduše vytvořený jenom nějaký obdélník v bílé barvě, nad vytvořená nějaká mírná průhlednost, aby to nebylo do očí. A vždycky ta průhlednost udělá dobrý efekt a jenom naskládané písmo. Máte rychlý letáček. Pokud vám to stále přijde jako dost nereálná možnost vytvořit něco takového, to, což samozřejmě chápu, chce to trošičku praxe s tím nástrojem, tak úplně tím jednodušším, čím můžete začít, je stahovat si různé symboly v té vektorové grafice, které jsou dostupné v různých nástrojích, k tomu se dostaneme. A tady ty symboly vlastně vkládat do těch výukových materiálů. Těch symbolů zase už zpracovaných velké množství, stačí zadávat jenom klíčové slovo a hnedka vlastně můžete pracovat se spoustou symbolů ve svém materiálu. A samozřejmě to nejedná se jenom o symboly toho předchozího významu, ale i s konkrétní podobou vlastně nějakých prvků. Je třeba například budete chtít vložit do výukového materiálu obrázek kola, ale nechcete tam fotografii kola, takže můžete třeba vyhledat vlastně klíčové slovo kolo a třeba v Google obrázcích máte přímo možnost zadat typ, aby vám to vyhledalo jenom kresby. Což můžete vlastně vidět, zadat si například konkrétní typ toho kola, můžete třeba vyhledávat, že chcete, aby vám to vyhledalo ve formátu PNG, protože třeba nechcete, aby tam právě nebylo to pozadí, aby to bylo bez toho bílého pozadí a podobně. Takže vyhledávat různé obrázky, různé kresby, symboly a začít pomalu tady tímto způsobem do toho materiálu vkládat takovéto prvky. A samozřejmě se nebraňte ani té funkci, pokud píšete materiál ve Wordu, používat tam právě to, co ten Word už sám nabízí, různé diagramy a podobně a hrát si i s Wordem. Samozřejmě můžete, nemusíte i hned instalovat všechny grafické editory. Pokud nevíte, kde stahovat ty obrázky, protože na tom Google samozřejmě ještě si pak musíte dohledávat, jestli to kolo, které jste tam dohledali, můžete použít nebo ne, tak existuje například stránka FreePeak. Tam samozřejmě máte i možnost, když se zaplatíte nějakou licenci, to používat úplně neomezeně, nebo případně s nějakým uvedením toho autora úplně velkou databází prvků. Velmi zajímavou potom databázi je Pixabay. Tam najdete spíš větší množství té bitmapové grafiky, tím více fotografií. A u těch dalších dvou zase můžete najít různé právě ty symboly, i vektory, ilustrace, možná i fotografie tam jsou, myslím. Takže zkuste proklikat tady tyto čtyři stránky. Když tam najdete, co hledáte, hledejte na dalších vyhledávacích těch databází, kde můžete hledat vektorovou a bitmapovou grafiku, je zase velké množství. Větší množství těch databází bude
samozřejmě na ty fotografie, protože existují různé fotobanky, ale existují i databáze právě pro tu vektorovou grafiku. Takže to se také nemyslíte, že byste nenašli to, co hledáte. Potom jsou samozřejmě ty možnosti toho, kdy si tu práci ujednodušíte úplně nejjednoduše, takže si jenom zopakuju to, co jsem už říkala. Můžete vytvořit v infogramu nějakou infografiku nebo v posterini nějaký plakát, letáček nebo z toho můžete vytvořit vlastně nějakou úvodní stránku výukového materiálu nebo třeba e-knihy. A to, co jsem ještě nezmiňovala, je například nástroj Canva, kde můžete přímo online užít už šablony, které v tom nástroji jsou, a ty šablony jenom mírně poupravovat, vložit tam písmo, které potřebujete, pak ta slova, která potřebujete samozřejmě, plus minus nějaký třeba symbol tam přidat a máte velmi rychle hotový nějaký materiál. A případně i to Poster My Wall je vlastně na podobném principu, když pracuje s nějakými šablonami a vy jenom mírně editujete, velmi intuitivně, bez toho, aniž byste měli nějaký potřebu jako graficky, nějakého ilustrování a podobně. Jediné, co u těch nástrojů musíte stále mírně trošičku znát, je mít cit pro ty barvy a pro to písmo. Nepřehnat to tady s těmito dvěmi věcmi. Pokud toto zvládnete, tak můžete ty nástroje, těmito nástroji vlastně dosáhnout velmi dokonalého díla, opravdu velmi kvalitního. Tady je ukázka toho nástroje Canva, kdy vidíte, že tady je nějaká uprostřed už vlastně nějaká šablona. Vy už vlastně stačí jenom kliknete na nějaký ten objekt, například jenom třeba na to datum a předpíšete, co tam potřebujete. Můžete třeba různě měnit velikost a podobně toho písma, přetahovat to tam, kam to písmo potřebujete, přidávat tam různé objekty, pozadí měnit a podobně. Mírně tady vlevo vidíte v tom sloupečku i příklady, jak vypadají třeba pak náhledy těch dalších šablon, z kterých můžete vycházet. Tady podobný princip je to Poster My Wall. Opět zase máte nějakou šablonu, tady konkrétně úplně velmi jednoduchou šablonu, černé pozadí, bílý rámeček s bílým písmem. Stačí tam pak už vložit třeba jenom nějaký symbol, který bude vystihovat to, o čem ten materiál je. Například třeba to bílé kolo, stáhnete si obrázek bílého kola bez pozadí, vložíte ho tady na vrch a dole dáte jenom nějaké informace o tom, o čem vlastně potřebujete, aby tam třeba jako nějaký nadpis a podobně. Takovým jakoby dalším příkladem, co dělat dál, než se do toho vrhnete tou plnou vervou, je velmi jakoby důležité sledovat to, jak to dělá někdo jiný. A netrápit se jenom tím, že budete sledovat ty profesionální, protože to byste mohli upadnout do deprese, že nic takového nevytvoříte, ale dívat se i na lajky, na lidé, kteří vlastně jsou stejně jako vy a nikdy tu grafiku třeba nestudovali, a podívat se, jak to dělají a kam se až dopracovali. A co třeba dělám já, tak mám účet na Pinterestu a tam si přímo jakoby ukládám obrázky, různé příklady a podobně, které mě zaujaly, a jednou za čas si vždycky prolistuju, a když potřebuji potom něco vytvořit, potřebuji, aby to bylo nějak graficky zpracované, tak právě sáhnu po té své databázi, kterou jsem si tam uložila, těch obrázků, a pomůže mi vlastně hledat tu inspiraci. Kolikrát to není o tom, že překopírujete celý ten plakát a jenom nějaký jeden malinký nápad, který vás v tom plakátku zaujme, jenom nějaký prvek nějakého třeba jenom nějaké šipky nebo nějakého podtržení nebo kombinace právě třeba těch barev nebo použití písma. Takže ukládejte si to, co najdete, to, co vám bude připadat velmi zajímavé, a inspirujte se tím. A můžu říct, že opravdu jakoby čím více se budete dívat na to, jak to dělá někdo jiný, a budete se na to dívat tím okem, aspoň trošičku jako grafickým okem, to znamená, že tam budete hledat to, co se, o čem jsme dneska tady si povídali, a budete to vnímat, tak najednou zjistíte, že po pár dnech, týdnech a i měsících potom se zlepšujete v tom vnímání a samotným vám to jde lépe a lépe. A pokud byste v tom chtěli být opravdu dobří, tak je samozřejmě tady možnost přečíst si různé materiály. Existuje spoustu knih i online zdrojů, které se věnují typografickým zásadám, ty jsou velmi důležité samozřejmě, ale i třeba grafickému designu, ale existují třeba moc velmi krásné knihy, které se zabývají třeba jenom barvami. Takže i pokud by třeba vás láká dokonalit se v tom vnímání barev, tak můžete třeba se věnovat jenom tomu. Dokonovat se v tom. To, co byste měli udělat jako první po dnešním webináři, pokud se tomu chcete opravdu trošičku začít věnovat, je
trošičku pochopit ten rozdíl mezi vektorovou bitmapovou grafikou a nejlépe tak, že si opravdu nainstalujete nástroj třeba například GIMP a Inkscape, které jsem na začátku zmiňovala, a zkusíte si s těmi nástroji pohrát. Existuje i spoustu návodů, jak s těmi nástroji pracovat, takže na internetu, třeba na YouTube, určitě najdete spoustu návodů. A samozřejmě, pokud byste nevěděli vůbec, jak na to, nepomohl by vám internet a podobně, tak se neváhejte ozvat, buď tady na e-mail nebo na LinkedInu, kdekoliv jinde na internetu, dohledáte na mě kontakty, tak mě napište a já vám s tím nějakým způsobem pomůžu, buď osobně, anebo když budete hodně zdaleka, nepůjde to nějak, že bychom se navštívili, tak není problém třeba udělat nějaký takovýto webinář nebo po Skypeu nějaký návod, jak konkrétně s tím nástrojem pracovat. Tak a už se nám navršil čas, já jsem vám řekla opravdu jenom základy, takže doufám, že jste si z toho odnesli aspoň něco málo a že vám teďko z toho nehoří hlava. A teď je prostor pro dotazy, takže pokud máte nějaký dotaz, tak pište do chatu, já se vám to pokusím odpovědět na to. Každopádně děkuji. Není zač. Jsem ráda, že to bylo inspirativní. Tak, ještě pokud máte dotazy. Já se budu těšit, když tak někdy na dalším webináři. Děkuji.
Tak, dobré odpoledne. Já vás vítám na dalším webináři dnešního webinářového dne. Moje jméno je Iva Zadražilová a dříve jsem působila na KISKu a i nyní se pořád pohybuji v oblasti vzdělávání knihovníků, už jenom tím, že pracuji v Národní lékařské knihovně a tam také vedu nějaká školení a tak podobně. Já jsem si pro vás připravila takový podle mě docela užitečný webinář, jehož název je Tipy pro vyhledávání výukových materiálů do lekcí. Myslí se tím výukových materiálů do lekcí knihovníků, kteří sami nějakým způsobem chystají svoje lekce, ať už na jakákoliv témata pro různé cílové skupiny. A často vlastně bojují s tím, že tuší, že třeba někdy někdo už nějakou podobnou lekci měl, zpracoval a vlastně oni by potřebovali tu metodiku a nemůžou se k ní dostat nebo neví, jak ji najít, anebo ani netuší, že třeba někteří knihovníci už ty své metodiky někde sdíleli. Takže bude to takové hodně praktické. Ukážu vám pár odkazů, kde se můžete inspirovat a kde můžete nějaké ty materiály hledat. A samozřejmě vám ukážu i nějaké potom tipy přímo pro vyhledávání. Tak úplně na začátek, jenom v rychlosti, samozřejmě výukový materiál jako takový nemá žádnou konkrétní definici. Když jsem to teďka hledala, snažila jsem se to najít nějak odborně, vám to popsat, tak vlastně těch definic je spousta. Každopádně je to vždycky jakýkoliv materiál vzdělávací, který se dá použít vlastně v tom zařadit do nějaké vzdělávací lekce, ať už to je přímo nějaký seminář, ať je to workshop, ať je to výuková hodina a tak dále. Co se týká typů těch výukových materiálů, tak tam je to podobné, protože v podstatě výukový materiál může být jakýkoliv objekt. Úplně takové ty základní jsem vám tady vypsala. Samozřejmě jsou to různé prezentace, jsou to různé metodiky. Dneska se používají velmi často jako výukové materiály různá videa, různé obrázky, nějaké mobilní aplikace samozřejmě můžou být výukovými materiály. Hodně často se právě používají ty pracovní listy nebo nějaké návody, používají se i články. Samozřejmě můžete si vždycky dohledat nějaký článek, ze kterého můžete část použít během vaší výuky a tak podobně. Používají se i různé digitální hry. Co se třeba týká těch mobilních aplikací, tak tam můžete, pokud jste si třeba zapsali i kurz technologie ve vzdělávání, tak tam třeba jeden modul se těm mobilním aplikacím věnuje, které můžete zařadit do výuky, ale je tam spousta dalších modulů, které vlastně by vám měly usnadnit právě i to vyhledávání. A kolegyně Pavla Kovářová, která ten e-learningový kurz přichystala, mě upozornila na to, ať vám to vlastně tady řeknu, abyste se do toho kurzu podívali, že tam najdete textovou oporu tady i k tomu tématu těch výukových lekcí, jak je hledat a že spousta těch věcí, které vám tady teďka řeknu, tam ona má také popsané. Tak já začnu už tou praktickou částí. Úplně takovou prvním portálem, který bych vám chtěla ukázat, nevím samozřejmě, jestli ho znáte, tak je portál knihovny Jiřího Mahena, kde vlastně kolegyně řešili dlouho podobný problém knihovnice, který možná máte i vy, a to, že mají spousta lekcí zpracovaných různé knihovny a vlastně se k ním nedá nějak pořádně dostat a tím pádem založili takovou databanku. Tu databanku naleznete tady na té adrese a já vám nějakým způsobem se ji budu snažit ukázat. Tady knihovnice v podstatě řešili to, že tam se budou snažit přiblížit i nějakým způsobem třeba různé besedy, které nabízí knihovníci a že ukážou vlastně, jak jsou ty jednotky, jak jsou ty knihovní, jak jsou ty besedy popsané a tak podobně. Vy, když se podíváte na tu stránku knihovny Jiřího Mahena, teďka byste měli vidět sami na svých obrazovkách to, co já tady mám, tak vidíte stránky klasicky www.kjm.brno a vy si kliknete tady na ten odkaz knihovníci a dostanete se na stránky, které jsou určeny jenom knihovnám. A
tady máte právě tu věc, o které jsem mluvila, jmenuje se databanka vzdělávacích programů, do které vy vstoupíte. Já jsem se tam už přihlásila, takže vy poté, co se tam zaregistrujete, tak vlastně se tam registrujete svým knihovním mailem. Je to určeno pro knihovníky, takže byste vlastně se měli zaregistrovat svým pracovním mailem, dostanete se do té databáze. Tady už potom vidíte, že se dá docela dobře vyhledávat. Můžete vyhledávat buď to podle cílové skupiny, mají tam vlastně přidané i nějaké klíčové kompetence, jsou tam vzdělávací oblasti, je tam nějaké hodnocení, protože ty lekce se dají hodnotit a je tam vlastně i nějaké období, za jaké období ta lekce vznikla. Tak já když se zkusím třeba se podívat na první stupeň, zkusíme, jak to bude vyhledávat. Vyhledat. Tak vidíte, že vám tady vyjedou různé lekce, vidíte, kdo je tam vložil, kdo je autorem těch lekcí, jestli byly hodnoceny, v jakém čase byly hodnoceny a můžete si vlastně každou tu lekci stáhnout a podívat se na ní. Je to tady, myslím, chronologicky, takže sami vidíte, že těch lekcí je tam spousta. Potom, když se tedy rozhodnete, že třeba nějaká vás zajímá, tady máte třeba nějaké pohádky, tak vlastně se na tu lekci podíváte a zase vidíte právě, kdo byl její autor, jaké tam jsou ty kompetence a tak podobně. A je tam soubor PDF ke stažení, takže tu lekci si můžete i stáhnout a potom ji použít. Samozřejmě používáte ji potom s tím, že byste ji měli asi citovat. Takže to je knihovna Jiřího Mahena. Já se teďka vrátím zpátky zase k mé prezentaci a posuneme se trošinku dál. Vydržte chviličku. Tak, dalším takovýmhle portálem, který vám chci ukázat, je metodika knihovna.cz. Tady ten portál vznikl v době, kdy jsem byla na Kisku ještě a vznikl vlastně z podobné potřeby, jako měla knihovna Jiřího Mahena a vznikl ve spolupráci se studenty během jejich aplikačního semináře. Ta metodika je dělená trošinku jinak, než je ten portál té knihovny Jiřího Mahena, protože ti studenti se vlastně zaměřili na to, aby ty metodiky pozbírali podle nějakého standardu informační gramotnosti a aby se nějakým způsobem vlastně ti knihovníci mohli podívat, jakou oblast těch kompetencí nebo toho standardu vlastně ta metodika pokrývá. Takže když se tam zase, já se tam znova zase zkusím připojit, jinak těch metodik je tam, oni ty studenti sezbírali těch metodik, myslím si, že tak kolem 150, jsou tam nějaké i v angličtině, a hned se tam podíváme. Ale dá se tam docela dobře také vyhledávat. Jenom pokud si tu stránku najedete, tak tam pozor na to, že tam úplně nefunguje na začátku ten úvod, tak toho se nelekejte, ale ty metodiky tam jsou. Když se tady podíváte na katalog metodik, tak se tam vlastně dostanete. Chvilinku vydržíme, než mi to tady načte. Tak ty metodiky tam jsou seřazené a opět se dají vlastně zase stahovat tak podobně jako z té knihovny Jiřího Mahena. Takže tady vidíte, že můžete vyhledávat právě podle té kategorie, takže se můžete vybrat třeba metodiky, které se zabývají hledáním informací, komunikací a tak podobně. Můžete si vybrat ten jazyk a můžete si zase vybrat i věkovou skupinu, pro kterou je to určeno. Funguje to podobně, stáhnete si vždycky to PDF-ko a podíváte se, jestli se vám hodí, nehodí a můžete ho vlastně použít. Jinak vlastně všechny tadyhle ty metodiky, když používáte, tak tam je potřeba uvádět samozřejmě toho autora a měly by být vždycky pod nějakou licencí Creative Commons, takže se bát toho, že byste někoho vykrádali, ty knihovníci, kteří tam ty metodiky sdílí, tak je dávají proto, aby vlastně jste si je mohli tímto způsobem převzít. Jinak ještě k té metodice řeknu to, že tam nejsou jenom knihovnické lekce, ti studenti udělali poměrně velkou rešerši a prošli i různé lekce jiných organizací, než jsou knihovny. Takže se tam potom můžete podívat, jak to vypadá a nemusíte sdílet jenom čistě knihovnické lekce.
dalším portálem, kde můžete hledat vzdělávací materiály, ten vám asi úplně nemusím představovat podrobně. Podle mě ho znáte. Pokud by přeci jenom někdo neznal, tak ho tady uvedu. Jedná se o metodický portál RVP, rámcového vzdělávacího programu, který je určený vlastně pro všechny učitele. A ti učitelé vlastně během posledních několika let a ještě i do dnešní doby vytvářeli takzvané digitální vzdělávací materiály, digitální učební materiály, DUMy, a ty vlastně byly určené k tomu, aby právě sdíleli se tímto způsobem mezi těmi učiteli, aby ti učitelé se pochlubili tím, co umí, co ve svých hodinách používají a tak podobně. Já tady na ten RVP úplně asi klikat nebudu. Když vy se podíváte na ten odkaz, tak by vám měl fungovat. Vidíte tady potom, jak mám dole v té prezentaci, že ty materiály jsou seřazeny nebo jsou kategorizovány zase podle nějakých věkových kategorií, základní vzdělávání, středoškolské a speciální a tak podobně. Trošinku nevýhoda tady toho RVP portálu je v tom, že těch digitálních učebních materiálů je tam obrovské množství. Když jsem se na to dívala předevčírem, tak jich je tam více jak 15 tisíc a docela špatně se v nich vyhledává. Na druhou stranu jsou tam zase materiály, které jsou dobře hodnocené a dají se vyhledat podle těch nejstahovanějších. Často tam ti učitelé navzájem si to komentují, že tam třeba jedním z nejstahovanějších materiálů je prezentace o římských číslicích, a ta paní učitelka potom na základě těch komentářů dalších učitelů to mohla nějakým způsobem opravit. Takže zase tam funguje víc tadyhle ta interaktivita, že ti učitelé tam chodí na ten svůj metodický portál. Takže můžete se tam inspirovat, je tam spousta lekcí, které se dají úplně bez problému do knihovnického vzdělávání zařadit. A jsou tam i lekce určené nejenom pro vzdělávání dětí nebo studentů, ale jsou tam i lekce pro vzdělávání dospělých. Takže to je portál RVP. Co bych vám ale chtěla ukázat, tak je tady katalog vzdělávacích zdrojů, vlastně který taky úplně na začátku má svůj původ tady na kabinetu informačních studií a knihovnictví. A je to vlastně portál mimo školu. Já se tam zase zkusím přepnout. Tenhle ten portál vznikl, podle mě je to tak, já nevím, 3-4 roky zpátky. A vznikl původně také jako studentský projekt, ale dneska už ten portál vlastně žije svým životem a vlastně vznikl z něho takový jako docela dobrý startup a studenti, kteří ho původně vlastně zakládali v rámci svého studia, tak dneska už to má jakoby výdělečnou činnost. Jinak tady ten portál mimo školu není tak, jak ty předchozí, primárně určený k tomu, abyste tam hledali nějaké už přesně zpracované metodiky, ale je určený k tomu, abyste tam hledali nějaké zdroje, pomocí kterých můžete vy sami sebe vzdělávat, anebo tedy vzdělávat potom vaše uživatele. Když si tady kliknete na ten katalog zdrojů a podíváte se, jak to vypadá, tak vidíte, že to je opravdu jakoby rozcestník, který vede na další portály, ale jsou jako velmi užitečné a jsou, myslím si, že velmi dobře vybrané. A vždycky ten každý portál, který tady na té mimo škole je, tak má u sebe takovou krátkou anotaci, takže se můžete podívat, co se tam dá najít, k čemu je dobrý. Vidíte, že tady se často objevuje vlastně ta zkratka MOOC nebo MOOC kurzy, to jsou ty otevřené masivní online kurzy, které můžete absolvovat. Neříkám, že musíte nutit vaše uživatele v knihovnách, aby se tam všichni hromadně zapisovali, to určitě ne, ale je to dobré opravdu jako nějaká inspirace. Když se podíváte, když se tam kliknete vlastně, tak se rovnou překliknete do toho určitého portálu a můžete se tam podívat, co který ten portál nabízí. Většina z nich je v angličtině, ale to by asi neměl být úplně takový problém a můžete tam nějakým způsobem vždycky vyhledávat, můžete si tam podívat na různé upoutávky nebo ukázky těch kurzů a tak podobně. Funguje tam určitě i hodnocení. Vy se do toho kurzu můžete do jakéhokoliv třeba jenom zapsat
a nechat se prostě inspirovat už třeba jenom tím, že tam existují kurzy, které se věnují tomu, jak vést hodiny, jak vzdělávat, jsou vlastně zaměřeny na didaktiku nebo na pedagogiku. Já se podívám, co tady vlastně z toho bych vám doporučila. Já tady budu mluvit o portále Seduo, který je v češtině, ten mám nachystaný i ve své prezentaci, ale jinak jsou tady třeba i odkazy na různé aplikace. Jak jsem mluvila o těch mobilních aplikacích, tak třeba jednou z takových těch vůbec nejužívanějších aplikací pro sebevzdělávání, která se mimochodem dá využít dobře i v knihovnách, tak je aplikace Duolingo, která je zaměřena výhradně teda na výuku cizích jazyků, ale jsou tam samozřejmě i další jazyky, ale ta angličtina pomocí toho Duolinga se učí velmi dobře, má velmi dobré hodnocení, takže vlastně ji zase můžete ukázat svým uživatelům anebo použít něco z té aplikace přímo v rámci vašich hodin. Co se týká českých portálů, tak je tady třeba portál Rozečti se, který je určený k tomu, aby se vlastně ti, kteří absolvují ty kurzy, aby se naučili rychleji číst. A do dnešního dne ten kurz už absolvovali stovky studentů a vlastně učíte se tam ten text prostě nějakým způsobem rychleji vstřebávat. Je to docela zajímavé tohleto absolvovat, protože ta písmena nebo ty číslice vám tam běží rychle i ten text a můžete si vyzkoušet, jak rychle vlastně čtete. Tak jak vidíte sami, tak jsou tady i další nějaké platformy. Je tady třeba platforma Naučme se, která je vlastně založená na tom, že kdo něco umí, tak může nabídnout ty svoje znalosti dál. Takže když se tam pak podíváte, tak jsou tam různé kurzy od pečení kváskového chleba přes prezentační dovednosti, přes nějaké kurzy tvůrčího psaní. A dokonce teďka nedávno jsem tam viděla kurz toho, jak otevřít dveře šperhákem. Tak to mě docela zaujalo, nevím, kdo to tam dal. Takže to je tady portál na mimo školu. Já to ještě tak jenom v rychlosti projedu, protože všechny tyhle ty odkazy jsem vám do prezentace dávat nechtěla. Upozorním možná jenom na Kánovu školu, což je vlastně taková jakoby alternativní metoda vzdělávání a je to portál určený většinou teda pro děti a je tam takovou jako zábavnou formou, jsou podávány předměty typu matematika, fyzika a tak podobně. Je to už dneska v češtině, to funguje, takže zase je dobré tady na to upozornit a vědět, že to existuje, podívat se a zkusit s tím pracovat. Tak, no, když se podíváte sami, tak vidíte, že jenom na proklikání tady všech těch odkazů a těch informací potřebujete určitě jeden den. Takže vám to tady, vlastně v té prezentaci vám to tady bude k dispozici a můžete se na to dívat. Je tady třeba zrovna i projekt Finanční gramotnost, který je vlastně docela taky důležitý, i když už je to třeba 2-3 roky zpátky a který byste mohli určitě taky využít i v knihovnách. Tak, já se vrátím zase zpátky do té prezentace. Podíváme se, co tady mám dalšího, co jsem vám chtěla ukázat. Pak je tady docela velká oblast otevřených vzdělávacích zdrojů a určitě asi jste už o tom slyšeli, vzdělávacích zdroje, které jsou veřejně přístupné, vlastně dostanete se k ním, nemusíte za ně nic platit, nemusíte nikde nic dohledávat, vlastně je to volně zpřístupněné pro další využití a určitě se tam dá najít spoustu i právě vzdělávacích materiálů a jsou tam různé prostě možnosti, jak vyhledávat. Já se tady zkusím podívat tady na vzdělávací materiály. Zkusím ještě s vámi sdílet tadyhle ten odkaz. Já se omlouvám. Ono to je trošku vždycky tady náročnější při tom webináři sdílet s vámi tu stránku, ale už to tady asi vidíte. Tak vidíte, že tady jak vytvářet, je tady prezentace, nebo vlastně je to takové PDF-ko, které vám přímo radí, jak vytvářet vzdělávací materiály, které jsou přístupné všem, které vlastně o tom, jak vy sami byste měli potom tvořit něco a nenechávat si to u vás v knihovnách, ale že to je možné sdílet právě a prostě podělit se o to se svými kolegy.
Mnoho lidí často má problém s tím sdílením, protože se třeba bojí, že buď to přijdou o nějaké peníze, nebo jim někdo vezme jejich myšlenku, anebo nechtějí, prostě stydí se za to, nebo si myslí, že to, co vytvořili, není tak dobré, aby to někde sdíleli a ukazují to jenom vlastně těm žákům nebo těm studentům. Já si myslím, že to vůbec není dobře, že je dobré vždycky to, co prostě člověk někde veřejně říká, tak klidně se nebát nasdílet, protože je to jenom pro dobro věci. Takže tady potom už vidíte, když máte už třeba hotový obsah, jak tvoříte ty dokumenty, které chcete nějakým způsobem sdílet. Já se ještě podívám zpátky do té prezentace a ukázala bych vám, jak vypadá přímo ten portál. Tak zase chvilinku vydržte. Já se podívám a zkusíme se tam přepnout. Tak, tady když si klikneme na ten web, na to otevřené vzdělávání, tak se nic neděje. Tak, chvilinku vydržte ještě. Já to tady zkusím zavřít. Tak, už to tady mám. Takže zase vám to nasdílím na vaši obrazovku, abyste se na to mohli podívat. A tak, už byste to tam měli vidět. A tady vidíte vlastně všechny zdroje, ze kterých můžete úplně klidně vycházet. Je to hrozně dobrý odkaz podle mě, protože jsou to zase bezplatné zdroje, jsou to zdroje z různých oblastí. Samozřejmě kopírují tady i něco, co vám jsem teďka už říkala, různé ty materiály z toho RVP třeba, a nebo rozcestník z nějakých kurzů. Nicméně toho tady zase více. Jsou tady třeba, nevím, učební materiály pro dotyková zařízení, jsou tady databáze výstupů projektů OPVK, kterých je jako docela hodně a je škoda, že se to vlastně nějakým způsobem nešíří potom mezi lidi nebo mezi ty, kteří organizují nějaké vzdělání. Vidíte, že třeba tady jsou aktuální témata, já nevím, migrace, takže tady najdete právě to, když budete ve své knihovně chtít nějakou hodinu na téma migrace mít, tak kam se podívat, kam šáhnout, je to tady rozdělené zase podle věku, abyste se prostě podívali a něco si z toho našli. Vidíte sami, že jsou tady i různé komunitní weby nebo weby učitelů, kteří podporují to otevřené vzdělávání. Učte se s námi, učení v pohodě a tak podobně. Takže určitě zase ten odkaz budete mít v té prezentaci a je dobré se tím proklikat. Tak já se vrátím zpátky a popusuneme se dál. Musím trošku přidat, aby jsme to všechno stihli, co jsem vám chtěla ukázat. Takže to jsou otevřené vzdělávací zdroje. Jinak potom tady ty odkazy fungují, takže když se na to podíváte, tak se tam dostanete, už se rozklikávat dál nechci. Je tady platforma Seduo, seduo.cz, což je vlastně taková první česká platforma pro ty MOOC kurzy nebo MOOC kurzy. V tuto chvíli, když jsem se tam teďka dívala minulý týden, tak je tam k dispozici 35 videokurzů, z nichž 18 je zcela zdarma, a zbytek je placený, ovšem ty ceny se pohybují v nějaké částce od pár sto korun až teda do těch 1790 korun. Za těch 1790 korun je tam kurz, který je úplně nejdražší a je to kurz, který se týká prokrastinace a vlastně ten autor dneska už je tady velmi populární a vlastně se tím živí, že o té prokrastinaci přednáší. Takže je pochopitelné, že ten kurz svůj úplně neotevřel, ale prostě těm, kteří se chtějí něco dozvědět víc o prokrastinaci, tak nabízí tu možnost, že si to zaplatí. Jinak na tom sedu ty kurzy fungují tak, že jsou vlastně ve formě videí, takže vy si pouštíte vždycky určité video, podíváte se na něj, někdo tam zadává nějaké úkoly, někdo tam nezadává úkoly, nicméně je to vždycky takový rychlý vhled do té problematiky. Jsou tam různá témata pokrytá, je tam dokonce i kurz práce s informacemi, tady jsem vám na něj dala dole obrázek, který vlastně my tady učíme studenty,
Masarykovy univerzity, to, jak pracovat s informacemi, tak na tom sedu je přístupný zdarma. Je tam zase spousta materiálů, které vy si můžete vzít a použít je do vašich lekcí. Jinak jsou tam samozřejmě i kurzy třeba tvůrčího psaní. Já teďka nedávno jsem se tam dívala na kurz, který se týká sociálních sítí, jak vůbec používat sociální sítě a tak podobně. Někdy je dobré si tadyhle ty znalosti osvěžit a než to člověk potom říká dál. Takže to je to seduo, určitě tam budou přibývat další kurzy, určitě bych vám to doporučila, prostě vždycky si ten kurz tam se do něho zapsat a těch pár minut tomu věnovat, že se podíváte, jaké kurzy tam jsou. Pak bych vám tady chtěla doporučit SlideShare. SlideShare jako primárně není žádný vzdělávací portál, nenajdete tam žádné metodiky ani žádný nějaké žádné odkazy na další portály a tak podobně. SlideShare možná znáte. SlideShare slouží k tomu, aby se tam sdílely prezentace, primárně tedy v PowerPointu, ale dají se tam nasdílet prezentace i vytvořené třeba v Prezi a tak podobně. A zase vznikl na základě té myšlenky, že existují prostě spousta prezentací, které třeba někdo dělá na podobné téma. A vlastně je zbytečné potom vytvářet pořád stejnou prezentaci, pořád dokola, když si můžete od někud stáhnout a někde se inspirovat. Samozřejmě měl byste tam zase citovat toho autora původního, ale myslím si, že to je velmi užitečný ten SlideShare i právě proto, že tam najdete spousta prezentací v češtině. Já jsem vám tady vybrala, nebo si potom můžete podívat na kanál, protože tam si může založit ten svůj kanál jak někdo z jako soukromá osoba, tak samozřejmě někdo, nějaká instituce. A je tady kanál knihovny Ústřední knihovny Filozofické fakulty Masarykovy univerzity, kde vlastně kolegyně pořád přidávají všechny prezentace, které mají tady pro různá pracoviště, pro různé studenty, různých typů, různých oborů. Takže podle mě, prostě když teďka vás by někdo požádal, a jdete někam přednášet a ukazovat třeba databáze pro pedagogy, anebo citace, anebo něco podobného, tak je perfektní podívat se tady na ten kanál, tu prezentaci si nějakým způsobem stáhnout. Samozřejmě ji nepoužít slovo od slova tak, jak je, anebo si jenom nezměnit příjmení, ale minimálně se tou prezentací inspirovat, anebo se třeba domluvit s tím autorem a nějakým způsobem ho tam citovat. Takže ten SlideShare je dobrý, dá se tam vyhledávat podle různých kritérií, existuje tam opravdu jako těch prezentací spousta. Možná je tam trošinku podmínka v tom, že když chcete některé prezentace stáhnout, tak je potřeba se tam registrovat, udělat si tam vlastní účet, ale zase můžete tam nahrávat své vlastní prezentace, pak se můžete dívat, kolikrát je někdo stáhnul, jak je někdo hodnotí a jestli se líbily, jestli byly užitečné a tak podobně. Tak, další jako velkou skupinou, kde můžete hledat, ať se to nezdá, výukové materiály nebo různé prostě věci, které můžete zařadit do vašich lekcí, tak jsou sociální sítě. Já úplně tady nebudu vám představovat sociální sítě, to není můj úkol, ale chci jenom upozornit na to, že spousta institucí, které jsou třeba na Facebooku, tak tam právě sdílí svoje prezentace, anebo i nějaké materiály, které prostě se někde vytvořily. Takže můžete, když je sledujete, tak vlastně se dostanete tady k těm informacím velmi rychle. Nebo upozorňují na to. Dneska znova zrovna jsem se dívala, že spousta institucí knihovnických, mnozí třeba i z vás jste sdíleli, že VUT vlastně má vydalo nějakou knížku právě v rámci toho Open Accessu, takže je možné si ji stáhnout, což je informace, která by se ke mně třeba jinak nedostala, kdybych na těch sociálních sítích tady ty instituce nesledovala. Já tady upozorňuji na skupinu, která se jmenuje Otevřené vzdělávání, vlastně se do ní můžete přidat na Facebooku i vy a tam právě navzájem ti členové si sdílí různé materiály a různé dokumenty v rámci tady toho v rámci toho systému toho otevřeného vzdělávání. Takže určitě ty sociální sítě bych při hledání výukových materiálů nebo při té inspiraci nepodceňovala. To samozřejmě jsem měla na mysli takové ty klasické sociální sítě, Google+, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn a tak podobně. A že je tady jedna docela velká skupina, co jsou vědecké sociální sítě,
které jsou primárně vlastně určeny jako pro vědce a pro publikování jejich výsledků a pro kontakty mezi těmi vědci a vytváření nějakých diskuzních skupin a tak podobně. Vybrala jsem tady tři, vlastně je to Academia, ResearchGate a Mendeley, s tím, že je tam dobré to, že třeba na té síti Academia Edu, tam můžete často nalézt články, které zatím třeba vůbec nebyly zveřejněny, anebo jsou někde zveřejněny a prostě nedá se k ním dostat, protože nevyšly, je prostě to strašně složité, nebo se za ně musí platit a tak podobně. Tak tady vlastně ta Academia Edu nabízí to, že vy se tam můžete skontaktovat přímo s tím autorem, že ty autoři tam většinou mají ten svůj profil a můžete tomu autorovi napsat a ten autor vám ten článek nějakým způsobem třeba poskytne, nemá s tím problém. Takže tam akorát je potom jediná věc, řešila to vlastně kolegyně Anička Motylková z Národní technické knihovny, která se tady tím tématem zabývá, tak řešila, jak potom tadyhle ty materiály citovat, ale nakonec říkala, že vlastně se to dá citovat úplně jako jednoduše, prostě autor název díla a že se dá vždycky podívat, kde ten článek vyšel a pokud nebyl zpublikovaný ještě, tak to vlastně taky by nemělo nějakým způsobem vadit. Takže určitě se na to zkuste podívat, Academia Edu, ResearchGate nebo to Mendeley. To Mendeley je potom zaměřené víc třeba na nějaké bibliografické záznamy, které se navzájem sdílí a je dobré, že tam je i možnost propojení tady těch databází s Google Scholar, kde vy můžete najít už nějaké další články. Já se tady zkusím podívat, jestli se mi to otevře, ale nechce se mi to otvírat, tak zkusíme. Tak, už se to otevřelo, tak já vám zkusím tady ukázat, jak vypadá vlastně ta skupina, třeba to Information Literacy Teacher Librarian, která by vás mohla zajímat. A zkusím vám to tady zase nazdílet na vaši obrazovku. Tak, už byste to měli vidět. Vidíte, že tady prostě na tom Academia Edu existuje skupina, která má 217 těch následovníků, těch followerů. Jmenuje se Information Literacy Teacher Librarian. A vlastně jsou tady lidé, kteří se zabývají tady tím tématem. Vidíte vždycky, kolik z nich má článků. Nebo prostě jsou to lidé, které zajímá tadyhle to téma. Vidíte, kolik mají těch svých followerů, kolik mají článků a tak podobně. Můžete se s nimi nějakým způsobem skontaktovat a spolupracovat. Kromě těch lidí se tady můžete vždycky potom podívat vlastně i na ty dokumenty, které se právě tady toho tématu týkají a většinou jsou aktuální, dají se stáhnout. Jsou to samozřejmě články. Tady je jenom rozdíl oproti těm databázím, že tady ty články jsou právě aktuálnější a že tam se můžete skontaktovat přímo s tím autorem, což vlastně v těch databázích klasických úplně nejde. Takže to jsou vědecké sociální sítě. A já se vrátím ještě zpátky. A už to taky trošinku zrychlím. A jako ještě jednu takovou věc jsem vám tady chtěla ukázat, protože občas jsem dříve školívala nebo školívám, jsme školívali metody kritického myšlení, respektive jsme školívali vždycky formu té lekce, jak má ta lekce vypadat a vlastně tady ty všechny metody tady zpracovala společnost, která si říká kritické myšlení a je strašně složité se k ním dostat, protože oni si to chrání jako know-how. Já rozhodně nechci nějakým způsobem vykrádat, ale snažila jsem se najít, protože knihovníky to zajímá, tak jsem se snažila najít tady nějaký odkaz, přes který byste se dostali aspoň k popisu některých těch metod. A tak tady přes ten respekt nebolí, můžete se potom na to podívat, tam jsou popsané právě ty metody, které můžete použít a vlastně se psala to jedna ze zakladatelek toho jejich sdružení, takže tam určitě není to jenom o těch výukových materiálech, ale i o té formě. Vidíte, tady jsou ty oblíbené metody, které můžete použít ve vašich hodinách, insert, pěti lístek a tak podobně. A jsou tady docela dobře vysvětlené, jak to vlastně s těmi uživateli máte vždycky provést. Prostě ta didaktická stránka je tam dobře popsaná. Takže to jsou jenom vlastně ty metody, už ta forma těch lekcí, už ne přímo ten výukový materiál.
Úplně nakonec tady mám dva slajdy, na které bych vás chtěla upozornit, které se týkají vyhledávání na Google, protože spousta z vás určitě vyhledává ty vzdělávací materiály na Google. Když chystáte nějakou lekci, tak prostě ten Google, pokud nejdete třeba na portál RVP nebo hned tam někam, tak prostě se díváte na ten Google. Tak jsem si říkala, že vám tady jenom ukážu úplně takové základy, které někdo používá, ale spousta lidí o nich vůbec neví, že to ten Google umí. A ten Google se pořád dokonaluje a to vyhledávání je pořád více sofistikovanější. Tak jenom, když už někdy budete vyhledávat a nebudete spokojeni s tím, co vám ten Google nabídnul, tak zkuste třeba použít některý tady z těch tipů a triků. Úplně první jsem vám tady ukázala vlastně, ukazuju znaménko mínus, které vám vlastně eliminuje výrazy, které nechcete, aby se v těch výsledcích vyhledávání objevily. Jako příklad jsem tady dala, když budete hledat třeba Václava Klauze, ale nebudete chtít, aby to byl syn Václava Klauze, Václav syn, Václav Klaus mladší, tak stačí, když si před to slovo, které nechcete, vlastně uvedete znaménko mínus a pak vám vyjedou opravdu odkazy, kde se ten Václav Klaus mladší nevyskytuje. Můžete si to sami vyzkoušet. Další dobrá věc je vyhledávání podle typu souboru. Občas chcete najít prezentaci, občas chcete najít PDF-ko, Wordovský dokument a tak podobně, tak stačí zase do Google, když si zadáte ten file type a dáte si tam ten třeba PDF nebo PPT, prostě něco, co chcete hledat a přesto si dáte to, co hledáte. Je tady příklad zákoník práce a chci ho mít v PDF-ku, tak prostě ho hledám v tom PDF-ku takhle rovnou a zase je to rychlejší to vyhledávání mnohem, než kdybyste to hledali nějak jinak. Je tady samozřejmě potom vyhledávání v rámci konkrétní stránky. Vidíte, že byste si třeba chtěli dát heslo vzdělávání v knihovnách a podívat se, co se o něm kde píše na různých portálech, tak vlastně máte tady potom ten operátor site, kde zase si určíte stránku, na které chcete vyhledávat. Je tady potom ještě další operátor, který vyhledává definice. Často se stane, že potřebujete najít nějakou definici, anebo potřebujete srovnat víc definic, podívat se, jak se na to dívají různí autoři. Tak tady máte vlastně ten operátor define, zase s tou dvoutečkou, příklad informační gramotnost, najde vám to spoustu definic informační gramotnosti. Když se vám někdy podaří, že najdete perfektní stránku, na které třeba jsou výukové materiály, nebo se vám líbí, je to pěkně prostě pro vás jako relevantní stránka, obsahově dobře zpracovaná a chtěli byste najít nějaké podobné, tak stačí zase operátor related, který vám ukáže vlastně stránky podobné té vaší. Tady si to můžete zkusit na příkladu Národní knihovny Praha, ale třeba dobré, když někdy vyhledáváte i hotel nebo něco podobného, tak tohle to vyzkoušet, že vám to opravdu ty podobné stránky umí najít. A posledním operátorem, který jsem vám chtěla ukázat, je InTitle, ten vám zase vyhledá stránky, které mají ve svém názvu v tom URL určité slovo. Takže třeba tady je dobré si tam dát to vzdělávání. Tak, já si myslím, že čas se nachýlil, takže je tady ještě úplně poslední slide, jenom abyste nezapomínali, pokud jste v Google, že ten Google nemá vlastně jenom ten vrchní řádek, ale má tady samozřejmě. Můžete vyhledávat v mapách, můžete vyhledávat obrázek i tím, že si tam nějaký obrázek nahrajete a hledáte vlastně ty obrázky podobné nebo místo toho vzniku obrázku a tak dále. Jsou tady zprávy, vlastně kanál zpráv, jsou tady videa, vyhledáváte ve videích. Tady, když si rozkliknete potom více, tak vidíte, že tam vlastně máte různé, nebo to vyhledávání, tak můžete vyhledávat podle jazyka, podle časového omezení, všechny výsledky, výsledky za určité období, výsledky, které už jste viděli nebo které jste si prohlíželi a tak dále. A potom v pravém sloupci na Google máte tady to ozubené kolečko a přesto si můžete vlastně to vyhledávání nastavit, zase právě jaký jazyk, bezpečné vyhledávání, vyvarovat se určitých slov nebo termínů, která prostě nechcete, aby se vám rozobrazovala. Rozšířené vyhledávání, vidíte tam historii a tak podobně. A to bylo na celý další webinář vyhledávání v Google, protože tam takových triků a typů je docela dost. Takže jenom doporučím, když budete něco hledat pro vaše vzdělávací lekce a budete na Google, tak jenom zkuste se tam prostě v zajímavosti podívat, co všechno ten Google umí. Tak, já vám přeju hezké odpoledne, děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak určitě můžete sem napsat.
tady píše Zuzka Kelnarová, že tam jsou ty metodiky, ale že si nelíbí ty kliky háky, tak ty tam bohužel jsou prostě od začátku. Každopádně ty metodiky tam jsou. Prezentace bude určitě na webu. Ano, zase metodika. Já vám taky děkuju. Jinak v Brně, kromě toho, že tady máme žloutenku, tak ode dneška přestala pít téct pitná voda z kohoutku, je pitná jenom po převaření, tak buďte rádi, že máte webinář a že tady nemusíte být osobně. A my to nějak zvládneme, si myslím. Ahoj Marcelo, tady zdravím taky. Děkuju vám. Tak se mějte hezky a někdy zase na viděnou. Dobrý podvečer, slyšíme se. Poprosím do komentářů, jestli mě slyšíte. Výborně, někdo píše, díky za ověření. Takže dobré odpoledne, mé jméno je Tomáš Marek. Vystudoval jsem KISK a teď jednou za rok na podzimní semestr se spolupodílím na výuce předmětu vizualizace informací. Tady opět na KISKu a už delší dobu, nějaké 4 roky, se zabývám grafy, zabývám se vizualizací dat, především právě grafy a především těmi základními grafy, jako je sloupcový, spojnicový a tak dále. A zabývám se hlavně tématem jejich efektivity a toho, jak je dělat správně, jak je dělat efektivně, jak je dělat tak, aby měli ten správný dopad. Já jsem si na tu svoji následující 30-minutovou prezentaci připravil asi zhruba 100 slajdů, takže to bude nerychlé, ale zaměříme se na ty důležité věci a na konci mi Pavla Kovářová slíbila, že vám bude sdílet jak prezentaci, tak jeden doplňující studijní materiál pro ty z vás, které toto téma zaujme, abyste si ho mohli případně doplnit. Tak, proč? Pardon. První jakoby otázka toho, která to celé uvede, je, proč vůbec děláme grafy. Proč já teď vám budu říkat něco o grafech, vždyť je to úplně běžná věc, s kterou se setkáváme. Já se během následujících 10 minut dostanu k tomu, že nad grafy příliš málo přemýšlíme, děláme je tak nějak automaticky. Povíme si, proč je to problém, povíme si o tom, proč bychom měli grafy ať už jako nějakou součást nebo jako samotné téma zapojovat do lekcí informačního vzdělávání. A ta první část je vůbec důležité zamyslet se nad tím, proč grafy děláme. Samozřejmě jedna z odpovědí je, protože grafy jsou všude a před 10-20 lety bylo složité udělat graf, všechno se dělalo ručně, kreslilo se ručně, všechny osy se museli nakreslit. Dneska otevřete Excel, dáte tam nějaká čísla, kliknete na tlačítko a ten graf vám vypadne. Čili je to velmi jednoduché, všichni dělají grafy, ale ne vždy nad nimi přemýšlíme tolik, kolik bychom nad nimi přemýšlet měli. Předně používáme grafy k tomu, abychom vzali nějaká svoje data, typicky třeba data o tom, jak se vyvíjí návštěvnost naší knihovny, a abychom si sami pro sebe v těch datech našli nějaký smysl. Protože když máme čísla návštěvnosti knihovny jednotlivých oddělení po dnech, tak a máme to třeba za posledních 6 měsíců, tak se do těch čísel můžeme dívat, kdo ví jak dlouho, a nevyčteme z nich nic zásadního. V chvíli, kdy vezmeme ta čísla nějakým způsobem, je přetvoříme do nějaké grafiky, tak velice rychle v tom můžeme vidět nějaké korelace, nějaké výkyvy, nějaký vývoj, vidíme nějaké cyklické opakování, stoupá, klesá, zároveň vidíme, že třeba tady v celkovém pohledu ta návštěvnost, nebo ať už je to cokoliv pro tomhle grafu, klesá. To znamená, děláme si nějakou vlastní analýzu těch dat velice rychle a efektivně. Zároveň používáme grafy k tomu, abychom ty naše zjištění předali někomu dál. A tohle je asi největší kámen úrazu. Spousta lidí používá grafy jako obrázek. Prostě je tam graf, vypadá to vědecky a je to v pohodě, máme tam obrázek. A velmi málo uvažují nad tím, že vlastně je to velice efektivní způsob komunikace, že ten graf někoho opravdu ovlivní, někdo ho bude číst
a že je potřeba ho dělat správně tak, abychom byli schopni ty naše informace předat tak jak chceme, nebo tak jak je to v pořádku. O tom jsem právě mluvil, čili jde o to, aby ta naše sdělení bylo efektivněji zpracováno tou druhou stranou. Některé výzkumy říkají, že když jste v kontaktu s vizuální informací, jako je třeba graf, tak k tomu zpracování dochází až 60 tisíckrát rychleji, než když stejnou informaci zpracováváte v podobě textu nebo čísel. A grafy děláme taky proto, abychom se byli schopni lépe rozhodovat, když máme před sebou množství čísel a potřebujeme na jejich základě provést nějaké rozhodnutí, tak to je taky jeden z důvodů. A samozřejmě, abychom podpořili svůj argument. Takže když já budu například vytvářet výroční zprávu knihovny a mým cílem bude nechat navýšit rozpočet knihovny, tak se budu pokoušet nějakým způsobem pomocí těch grafů dokázat, že její obliba roste, výpůjčky rostou a tak dále. A ty grafy samozřejmě můžu dělat tak, abych to tuhle tu informaci předal co nejlépe. A jeden z dalších takových výzkumů říká, že ve chvíli, kdy Další výzkum říká, že ve chvíli, kdy použijeme graf v textu, tak automaticky roste nějaká důvěryhodnost toho textu o 43%, bez ohledu na to, jestli je ten graf v pořádku nebo ne. Takže i to je informace o tom, jakým způsobem můžeme argumentovat, nebo jak důležité je argumentovat pomocí grafu. A pro svoji diplomovou práci jsem si vzal na paškál diplomky, v podstatě ano, bakalářské a diplomové práce. Tady zprávě z kabinetu informačních studií a knihovnictví. Vytahal jsem z nich stovky grafů a díval jsem se na ty grafy a snažil jsem se zjistit, jakým způsobem jsou vytvářeny, jak ten proces jejich tvorby vlastně probíhal a jak ty grafy dopadly, jestli jsou v pořádku, nejsou v pořádku, kde se lhávají, kde naopak fungují dobře. Zjistil jsem, že velká část grafů, které jakoby vytváříme, vlastně něco říkají, ale špatně se čtou pro mě jako pro příjemce. Pak je obří část grafů, které vlastně vůbec nic neříkají. A pak najdete jak v diplomkách, tak ve výročních zprávách, tak na internetu a v jiných zdrojích spousty grafů, které vás neúmyslně manipulují. Jejich autor chtěl podpořit nějaký svůj argument, ale ve skutečnosti řekl něco úplně jiného, aniž by si to uvědomil. A potom jsou grafy, které manipulují záměrně. To už je trošku jiná liga a o tom si povíme později. Typické grafy, které dneska vytváříme a vytváříme je především tedy v Excelu, vypadají nějak takhle. Dáme tam data, klikneme na tlačítko, chvilku si hrajeme s tím, jak to vypadá, aby to pro nás působilo zajímavě a díky tomu vytváříme grafy, které nejsou v pořádku. Možná vám tenhle graf připadá v pořádku a já se později ke konci té prezentace dostanu tomu, proč vlastně selhává. Najdete i grafy, který vypadá takto. To je vlastně graf, který zobrazuje jedno číslo, a to jedno číslo je číslo 1, což je informace, kterou byste efektivněji sdělili textem. Není důvod, aby k tomu jste vytvářeli graf. Najdete i grafy, které vypadají takhle. To je případ toho, co jsem před chvilkou říkal, graf, který nás manipuluje nezáměrně. Když se na něj podíváte, dole je napsáno, že se jedná o graf registrovaných čtenářů nějaké městské knihovny. A když se podíváte na ten graf a snažíte se třeba odečíst, kolik registrovaných čtenářů v roce 2010 měla ta městská knihovna, tak se podíváte na osu, na popisek a zjistíte, že je tam číslo 20. A ta informace, kterou já tady získávám, je, že městská knihovna Luhačovice měla 20 registrovaných čtenářů, což samozřejmě není, nebo může to tak být, potom má ta knihovna nějaký problém. Skutečnost je taková, že ta knihovna má registrovaných čtenářů 20% z obsluhované populace, což samozřejmě je mnohem vyšší číslo než 20 jednotek lidí. A ten autor toho grafu si neuvědomil, že říká vlastně něco jiného, než by říct měl, že tam nějaká informace chybí, že tam chybí nějaký kontext a že ten graf může být takhle špatně čten. A ve chvíli, kdyby se takový graf objevil třeba ve výroční zprávě té knihovny, tak reálně může dojít k tomu, že bude z toho nějaký problém, protože si to někdo přečte a bude mít pocit, že tam chodí jenom 20 lidí. A pak jsou grafy a s nimi se setkáte především na internetu a když se dostaneme do sféry politiky, které se snaží vás nějakým způsobem manipulovat opravdu záměrně. A to, co vidíte tady, je z nějakého španělského deníku a je to ukázka vývoje nezaměstnanosti. Takže vidíte, že nezaměstnanost stoupá, pak nastupuje nějaká jiná vládnoucí strana a ta nezaměstnanost klesá. A to, co vlastně vidíte na první pohled, je, že je to červené, jde to nahoru, strašný problém, a najednou je to modré, jde to dolů
A skoro to vypadá, že se to vrací zpátky na tu úroveň, jako to bylo na začátku toho grafu. Skutečnost je taková, že když se podíváte, já se pokusím kreslit, jestli se mi to povede. Když se podíváte sem, tak tady je číslo 7 tisíc, a když se podíváte sem, tady je číslo 15 tisíc, a tady je 13 tisíc. Takže ve skutečnosti na konci toho grafu, té modré části, je stále větší číslo než v polovině nebo na konci té červené části. Když si to zobrazíme v celku, tak vidíte, že ten modrý výsek je vlastně teďka jenom ten malý kousek nahoře. To, co vlastně vyrobil auto tohohle grafu, je snaha vás nějakým způsobem zmanipulovat, protože váš mozek odečítá tu vizuální informaci rychleji, než vy čtete ta čísla. Ta vizuální informace přichází efektivněji a ty čísla přicházejí až potom. Často je ani nestihnete přečíst. Takže je dobré si uvědomit, že graf je sice všude kolem nás, ale je to velice silný nástroj. Není to obrázek, je to nástroj a pomocí toho nástroje vy nějakým způsobem argumentujete, ovlivňujete, sdělujete nějaké svoje stanovisko a je dobré umět ty grafy nejenom číst, ale je dobré umět ty grafy i vytvářet z toho pohledu, že jsou to silné nástroje, že to není jenom obrázek. Tady stejně vidíte nějaké grafy z televize Fox, kde jsou velmi fikaní ve výrobě různých manipulujících grafů, takže vidíte, že například nahoře ta osa, na té ose rozhodně není nula, vidíte, že jeden sloupec je 108 a druhý sloupec je 101, vypadá to, že jsou výrazně větší a menší, když to na vás na 5 vteřin vyklikne na obrazovce, tak ta vizuální informace, která na vás dostává, je, pane bože, to je velký rozdíl, ve skutečnosti ten rozdíl tak vysoký není, jenom ty sloupce jsou uříznuté, ta osa nezačíná na nula. Takže je dobré si uvědomit, že opravdu je to nástroj, že graf může být i nástroj manipulace. Tohle je český příklad z Facebooku Občanské demokratické strany. V tom grafu je snad vše, čím můžete manipulovat graf, a když zbyde čas později, tak se k tomu grafu vrátíme potom v další sekci. To, co jsem teďka řekl, tak jsem velmi jako rychle shrnul, jaké jsou problémy grafů nebo jaká je ta celá problematika. To znamená, že proč je tvoříme, na co si dávat pozor, proč bychom je měli umět tvořit. Kde je problém nebo proč to neumíme? První důvod nebo první ten zdroj toho problému je nástroj, který používáme. Je to Excel. A Excel je silný nástroj. Excel umí dělat velmi kvalitní grafy, ale ne ve svém výchozím nastavení. A typicky, když vytváříme lekce informační gramotnosti zaměřené na práci s Excelem, tak ten graf je tam jako výstup. Vytvořte tabulku, vytvořte graf někam zarovnejte, udělejte ho červený a tím to jakoby končí. Čili ten graf posouváme do pozice nějakého artefaktu a nemyslíme na to, jestli funguje nebo jakému účelu by měl sloužit. Excel totiž jako sám o sobě nevznikal jako nástroj na tvorbu grafů, ale jako nástroj pro biznis. A hlavní premisa jejich grafů je, hlavně nesmí být nudné. A neříká to nic o tom, nakolik jsou efektivní nebo nakolik jsou funkční. To znamená, když v Excelu kliknete na tlačítko vyrobit graf, a on vyrobí graf, tak to na 99% znamená, že ten graf není hotový, že je potřeba do něj vložit ještě další práci tak, aby opravdu říkal to, co chcete říkat a aby to říkal efektivně. Protože to, že nám Excel umožňuje něco dělat, třeba udělat 3D efekt nebo tam dát na pozadí obrázek a tak dále, ještě samozřejmě neznamená, že to je ta správná cesta, kterou jít. Jak už jsem říkal, cílem té vizualizace je nějaký vhled do těch dat na náš podpořený argument, nikoli obrázek. Druhý problém, který tu je, že to je první problém, proč neumíme dělat grafy, protože většinou asi se shodneme na to, že většina z nás vytváří grafy v Excelu a Excel nemá to výchozí nastavení nastavené tak, aby z něho vypadávaly automaticky nějaké efektivní grafy, ani to asi není možné. A druhý důvod je ten, že nás grafy nikdo neučil. Když se podívám na vysokou školu, tak nás učí, jak se hledat téma, jak ho akademicky zpracovat, jak citovat zdroje, jak ty zdroje najít, jak získat vlastní data, jak si navrhnout celý výzkum a jak si ty data zpracovat. Ale to poslední, ta vizuální prezentace dat tam je. Čím vizuálnější se stává ta naše společnost, tím důležitější bude umět tuhletu schopnost nějakým způsobem mít. Čili proč se učit grafy, jsem v podstatě řekl, čtení diagramu je naučená věc. Není to něco, co automaticky vypadne ze studijních osnov jako nějaký vedlejší produkt. A v současnosti je to natolik důležitá dovednost, že je důležité, aby nebyla dána náhodě. To je důvod, proč zapojovat do lekcí informační gramotnosti nebo proč grafy udělat tím středobodem nějaké lekce informační gramotnosti.
kterou můžete třeba vy jako knihovna nabídnout potom školám, kde si myslím, že by ty grafy měly být vyučovány. Totiž, když se podíváme na to, jak se učí grafy teď, tak si můžeme otevřít rámcové vzdělávací programy a tam zjistíme, že grafy tam zmiňovány jsou, ale jak už jsem říkal, velmi často jsou zmiňovány v té podobě, která by se dala nazvat jako pasivní tvorba grafů. A pasivní tvorba grafů v podstatě znamená, že graf je výstup. Vždycky zadání úkolu je, tady máš tabulku, vyrob graf. Graf je ohodnocen, protože je vyroben. Tady máš nakreslí graf té a té funkce. A graf tam není použit jako nástroj. Graf tam není použit jako nástroj k tomu, abychom podpořili argument, našli něco zajímavého ve svých datech. Graf je tam opravdu jako artefakt, jako výstup, který se hodnotí. Čili to, co my hledáme, je spíš něco, co by se dalo nazvat jako aktivní tvorba grafů, kdy jsou ty studenti nebo děti nuceni k tomu, aby ten graf, ne nuceni, ale vedení k tomu, aby ten graf používali jako nástroj, který jim řeší nějaký problém. Tohle je třeba hezký případ z jedné anglicky psané knížky pro děti, kde si tučňáček do grafu zaznamenává to, jak je mu špatně. Má nějakou teplotu, takže si udělá nějakou škálu toho, jak se cítí dobře nebo špatně, a na ní si po dnech zaznamenává ten svůj vývoj. Takže typicky tohle je krásná ukázka toho, že to dítě je vedeno k tomu, aby používalo graf k řešení nějakého svého problému, k zaznamenávání nějakých dat, k vyhodnocení toho, jakým způsobem se mu dělá a dobře nebo špatně. Našel jsem na jedné škole nedaleko Brna tenhle krásný případ, což je z hodiny matematiky. Děti si tam na konci každé hodiny vybarví tolik čtverečků, kolik ten daný den nebo tu danou hodinu spočítali správně příkladu. Takže vzniká nějaký sloupcový graf, který vlastně oni můžou zpětně vyhodnotit a podívat se, jak se jim daří nebo jak se zlepšují počítání těch příkladů, protože těch příkladů počítají víc a víc. Takže zase je to učí používat graf jako nástroj, je to aktivní tvorba, tady graf není výstup, tady ta barevná věc není hodnocena, není to výstup toho problému, je to prostě nástroj, který jim pomáhá, zjednodušuje v tom ten jejich úkol dokončit nebo nějakým způsobem to dělat. Takže jsem velmi rychle shrnul tu problematiku, proč si myslím, že je důležité grafy učit, protože to neumíme, protože nevytváříme dobré grafy. Viděli jste některé grafy z diplomek, které manipulovaly omylem, viděli jste některé grafy, které manipulují zároveň, čili myslím si, že umět grafy je v současnosti důležitá věc, umět je kriticky číst, umět je správně vytvářet tak, abychom dosáhli toho, čeho dosáhnout chceme. To byla tak asi, řekněme, nejdůležitější část. Těch dalších slajdů je tady mnoho a ty slajdy shrnují v podstatě nějaké oblasti, které já v předmětu předávám studentům, které je potřeba, aby uměli nebo znali proto, aby mohli vytvářet efektivní grafy. Já ty věci jenom velmi rychle otevřu. Jak jsem říkal, budete mít dostupný studijní materiál, případně kontakt na mě, kdybyste chtěli něco konzultovat nebo se na další případné věci zeptat. A to, co teďka shrnuje, jsou v podstatě nadtémata, podtémata a různé věci, které souvisí s efektivními grafy, které je dobré znát. Na co všechno je potřeba brát potaz a co všechno je třeba znát v případě, že chceme vytvářet efektivní grafy nebo někoho učit, jak s grafy pracovat. To, co je důležité, já se omlouvám, tady svítí slunce a začíná být vedro, ale myslím si, že s tím asi nic neudělám, takže budu pokračovat. To, co je důležité brát v potaz, je mozek, to, jakým způsobem mozek zpracovává vizuální informaci. To je jedna oblast znalostí, kterou potřebujete k tomu, abyste mohli vyhodnocovat grafy nebo předávat ty znalosti o efektivních grafech. Druhá, někdo se pokusí zastavit slunce. Druhá část, kterou je potřeba mít na potaz, je nějaká grafická stránka, nějaká designová stránka. A třetí část je nějaká literatura, kterou na konci taky zmíním, která se právě věnuje třeba jednotlivým druhům vizualizace, jako je třeba sloupcovým grafům, liniovým grafům a tak dále. První část, jak jsem říkal, je důležité vědět, jak funguje mozek, když zpracovává vizuální informaci, protože to je úplně jiné, než když mozek zpracovává text nebo čísla.
90% celkových podnětů, které jakoby doráží, přicházejí do toho mozku, je vizuálních. A probíhá tam množství procesů, které tu vizuální informaci zpracovávají. A když to velmi zjednodušíme, tak se můžeme, řekněme, super, děkuju. Bylo lepší. Tak se můžeme zmínit jenom o několika málo, které jsou důležité pro to, právě pro ty grafy. První z nich je pozornost a předpozornost. V podstatě náš mozek vybírá, který z těch vizuálních věmů, který každou vteřinu a milisekundu přichází do našeho mozku, tak vlastně vybírá, který z nich bude důležitý. A v podstatě ten vybírá to, řekněme, samostatně, bez našeho vědomí, nevědomě. A ten proces je velice, velice důležitý, protože když vám ukážu tady ten soupis čísel a řeknu vám, najděte mi všechny pětky, tak vám to bude nějakou dobu trvat. Když vám ukážu toto, tak jsem pracoval s tím procesem, který se jmenuje předpozornost. A ten proces, je to velice zjednodušeně vysvětleno, ale ten proces v podstatě našel všechno, co se nějakým způsobem vymyká tomu okolí. Takže uvědomil si, že je tam něco tučně, jinak než to ostatní, a hned té vaší pozornosti předal tu informaci, abyste se na to mohli i hned zaměřit. Typicky, když vám ukážu toto, tak aniž byste se na to dlouho dívali, automaticky vaše pozornost jde k tomu správnému bodu, předpokládám, že jste si ho všimli i hned. To není váš nějaký jako vědomý proces, ten proces se děje nevědomě. A je to typicky proces, který můžeme jednoduše aplikovat do grafů. Mám nějaký graf, mám tam 60 sloupců, ale jenom třeba dva z těch sloupců jsou důležité, protože to jsou ty dva sloupce, o kterých jsem chtěl mluvit, tak ho zvýrazním. To jsou jako velmi jednoduché primitivní věci, které ale často, když se potom díváte na ty grafy, jak vypadají teď v těch diplomkách a výročních zprávách, tak s nimi nikdo s nimi nepracuje. Přitom zvýraznit dva sloupce nebo zvýraznit jednu linii, jednu spojnici vás nechá Excel velmi, jakoby, velmi jednoduše. Ale on neví, co chcete říct, takže chce to nějakou práci, kterou do toho vložíte. A stejně tak důležitý koncept je krátkodobá paměť. Vědět, že ta paměť je nějakým způsobem omezená, že má určitý počet, zjednodušeně řečeno, slotů pro informace, které do nich můžeme vložit. A že například, když ten graf předkládáme v této podobě, například spojnicový, tak nutíme ten mozek narážet právě na limity krátkodobé paměti. Takže když se podívám na jednu linii, tak si musím zapamatovat barvu. Zároveň se snažím třeba porovnat je vůči sobě, takže dvě barvy, k těm dvě barvám kategorie, musím přejít mezi tou legendou a mezi tím grafem a už toho začíná být na mě trochu moc a ještě tam mám nějaké roky a teď se dívám na ty linky a už to začíná být velmi náročné. Navíc tady je těch linií jenom 6, ale jsou pak grafy, kde je těch linií třeba 20 a pak už opravdu nejsem schopný nějakým způsobem efektivně s tím pracovat. Že je důležité, když ten graf vytváříme, myslet na to, že nějakým způsobem ten mozek toho člověka funguje a že nějakým způsobem to automaticky bude ten člověk číst a je dobré jít tomu mozku naproti, abychom efektivněji předali to, co chceme říct. Existuje další koncept, který zase jenom velmi rychle zmíním, v případě, že vás bude zajímat, tak ho můžete buď dohledat v literatuře, kontaktovat mě, můžeme o tom nějakým způsobem dál mluvit. Typicky ten koncept jsou gestalt zákony, které zase nějakým způsobem se snaží popsat, jak vnímáme tvary, jak vnímáme ten svět, proč tady vidíme toho psa, když jsou to vlastně jenom fleky, jednodušeně řečeno. Existuje několik gestalt zákonů, typicky třeba zákon podobnosti, to znamená, máme nutkání věci nebo tvary, které jsou podobné, vnímat jako součást jednoho celku. To je například použitou grafu, jako je tento. Čili tady je ta barva nám náš mozek nutí vnímat ty oranžové tečky a ty modré tečky jako dvě odlišné skupiny. Čili to je jednoduchá jakoby aplikace toho zákona a velmi málo si uvědomujeme, že to v těch grafech vlastně už nějak zakódované je, že bychom s tímhle měli pracovat, když ten graf vytváříme. Stejně tak zákon blízkosti, který říká, že když jsou ty tvary nebo prvky blízko sobě, tak zase máme nutkání vnímat je jako celek, jako skupiny. Zase, když se podíváte sem, tak vidíte, že ty tři sloupce prostě vnímáte jako skupina automaticky. A teď je otázka, opravdu jsem chtěl, aby ty tři sloupce a tři sloupce a tři sloupce byly vnímány jako skupina? Dává to smysl nebo nedává? Ale důležité si uvědomit, že ten mozek toho příjemce to přesně takhle bude číst, protože existují určité zákonitosti toho, jak ty věci a ty grafické prvky vnímáme.
Tak, takže to je jedna taková jakoby velká oblast, které najdete množství literatury k nastudování, a to je to, jak funguje mozek, když právě ty grafy čte. Jakým způsobem mu jít naproti, abychom ho zbytečně nezahlcovali nebo nemátli tím, že ten graf vytváříme jinak, než on se bude snažit tu vizuální informaci přijmout. Mám posledních 5 minut, takže možná trochu přeteču do přednášky toho člověka, co půjde po mně, a to jsem zase já překvapivě, takže to úplně nevadí. Vizualizační gramotnost je velmi rychlé jakoby shrnutí toho, co bychom měli vědět o tom, jak ty grafy stavět a jakým způsobem je dělat a nad čím se zamýšlet, když je vytváříme. A vizualizační gramotnost je v podstatě takový objem doporučení, který nějakým způsobem vykrystalizoval v průběhu toho učení toho našeho předmětu, a který my se teď snažíme v rámci toho předmětu předat. Je tam několik, řekněme, oblastí. První je, že když vytváří graf, ať už to budou studenti, ať už to jsou děti nebo dospělí, záleží pro koho tu lekci budete připravovat, tak je důležité, aby si ten člověk předtím, než vytváří graf, ujasnil, co chce říct. Aby nedělal graf, který typicky dělá jenom proto, že je to obrázek, že se mu líbí tam mít obrázek, aby si uvědomil, že nemusí vždy použít ten graf, protože prostě často jedna věta je silnější než ten graf. Ve finále to tak je, protože tady jsme říkali, to je graf, který vlastně vizualizuje jedno číslo, a to číslo je jedna, takže vlastně je to úplně zbytečný graf, nemá žádný smysl. Často tabulka, pokud chceme sdělit ty přesné hodnoty, tak tabulka často je mnohem efektivnějším nástrojem. Stejně tak je důležité uvědomit si, že ve chvíli, kdy do Excel nahraju ta data a klikám na vytvořit graf a vybírám nějaký typ grafu, tak ten určitý typ grafu, ten výběr toho typu, jestli to bude spojnicový, nebo to bude koláčový, nebo sloupcový, musí taky odpovídat tomu, co chci říct. Ne každý typ grafu se hodí pro ty moje data, nebo pro ten účel, co s nimi chci nějakým způsobem ukázat, čeho chci docílit. Takže i tady je kámen úrazu a je často velmi složité najít tu správnou formu grafu, ten správný typ grafu, který řekne to naše sdělení. Takže i tohle je oblast, které je potřeba se jakoby té lekci informačního vzdělávání nějakým způsobem věnovat, čili jaký graf vybrat těm datům. Protože můžete vybrat k datům třeba koláčový graf, ale ve finále zjistíte, že toto třeba nebyla ta správná volba. Pak je důležité vést ty studenty k tomu, aby si v těch datech dělali pořádek, aby si oni nějakým způsobem nejdříve udělali tu analýzu pro sebe, ale aby věděli, že ten graf, který si dělali pro sebe, ještě není dobrý pro to, aby ho ukazovali někomu jinému. Takže typicky tohle je z jednoho výzkumu, kde vlastně se ptali žen na mateřské dovolené, které internetové služby by se nejhůře vzdávaly. A vidíte vlastně, vy jako čtenář teďka k tomu grafu přistupujete a vy si musíte udělat tu analýzu sami, protože vy hledáte sloupec, který je první největší, pak hledáte sloupec, který je druhý největší, pak hledáte sloupec, který je třetí největší, pak se díváte na to, co je v popisku a tak dále. Přitom jednoduchá cesta, jak jít zase tomu člověku, tomu čtenáři, tomu příjemci toho grafu naproti, je ty data seřadit. Seřadit je od největšího po nejmenší a já pak vím, že ten největší sloupec je první a druhý je druhý a třetí je třetí a tak dále. Zase je to jako jednoduchá věc, která nám ale pomáhá to naše zjištění, ten náš argument předat velice jako efektivně a mnohem rychleji. No, zase tohle ten graf vznikl tak, že někdo prostě tam dal ty data, klikl na tlačítko vytvořit graf, ten graf vzal, co to dalo do Wordu a tím to skončilo. Jakoby jednoduchá cesta toho je prostě vzít ty sloupce a seřadit je od nejmenšího po největší a v tomhle případě například. Kdyby na té ose X byly třeba měsíce, tak to potom samozřejmě smysl nedává, protože ta časová posloupnost má jakoby přednost. Leden, únor, březen nebudu. Vždycky záleží na tom, co chci říct. No, nejsou to pravidla. Důležité je vědět, že jakoby ty pravidla nejsou striktní. Vždycky se to opravdu odvíjí od toho prvního bodu. Ujasnit si, co má ten graf dělat, jaký je jeho smysl a co jim chci sdělit. Myslet na kontext je druhá, řekněme, velká oblast. Vědět, že graf není jenom právě doplněk textu, že to je velmi silný nástroj, to už jsem říkal. Vědět, že by měl obstát nějakým způsobem sám o sobě, protože jako tenhle graf může způsobit mnoho, mnoho nepříjemností a přitom by stačilo, aby ta osa byla popsaná. Aby bylo jasné, že na té ose Y jsou prostě procenta z obsluhované populace a to tady není nebo nedošlo k tomu. A jak už jsem tady zmínil vlastně tu krátkodobou paměť, takže vlastně jednoduché řešení třeba tady toho problému, kdy
Já musím si pamatovat barvy a neustále se dívat do té legendy, to, že se ty názvy namapují přímo k těm jednotlivým liniím. A tohle je věc, kterou vás třeba Excel nechá udělat na dvě kliknutí, velice jednoduše, ale sám to za vás neudělá, protože není právě nastavený k tomu, aby byl efektivní. To znamená, jde to udělat jednoduše v Excelu, ale nevíme o tom, nebo nám to nikdo neřekl, že bychom to měli dělat, protože zase chybí nějaké to, řekněme, vzdělávání v těch takových hrách. Tak. Třetí oblast, kterou předáváme v té vizualizační gramotnosti, je právě ta manipulace, kterou jsem tady zmiňoval na začátku. To, že graf je silný nástroj k manipulování, protože grafem vy nemusíte lhát, zatímco když píšete text a představte si, že jste třeba politik a chcete prostě napsat, že nezaměstnanost klesla o 20%, když vy jste prostě někde byli ve funkci, a tak to musíte napsat. A když to napíšete, tak můžete prostě víte, že to číslo je špatně. Zatímco do grafu prostě můžete něco nakreslit a pak jednoduše úpravou toho kontextu, těch os a tak dále, můžete docílit toho, že to bude vypadat úplně jinak. Aniž byste reálně lhali, vy nelžete. Když se podíváte na ten graf nahoře a podíváte se na ten graf dole a podíváte se na ně pozorně, tak zjistíte, že to jsou úplně ty stejná čísla. Tam není nic špatně. Ale když se vlastně podíváte na osu tady, tak ta osa začíná na nule, zatímco tato osa je useknutá, začíná na 9100. Že reálně tady ano, je nějaký nárůst, ale to, jak ho potom vidíte u té jinak postavené osy Y, tak vypadá vizuálně jako mnohem větší nárůst. Takže typický příklad, když budete knihovna a tohle budou čísla o tom, jak meziročně roste vaše návštěvnost, jak byste je radši chtěli zobrazit takhle, nebo radši takhle. Jo, takže velmi jakoby jednoduše můžete tím grafem manipulovat, aniž byste opravdu jako neříkali pravdu. Vy říkáte pravdu, ale jenom ji vizuálně zobrazujete jinak. A stejně je to potom třeba s tím spojnicovým nebo liniovým grafem. Zase jednoduše tím, že si zvolíte jiné jednotky, jinou posloupnost, může ten sklon té osy působit vizuálně úplně jinak. Jo, a ta vizuální informace, jak už jsme si tady ukázali, je mnohem rychleji zpracována a přednostně zpracována, takže ten pocit z toho je úplně odlišný. Takže tohle je důležité vědět nejenom, když grafy vytváříme, ale je důležité to vědět i když ty grafy čteme. V obou těch pozicích je důležité mít povědomí o tom, že toto se může dít, že se to děje. A stejně tak je důležité mít povědomí o tom, že ten graf někdo vytvořil a ten, kdo ho vytvořil, se rozhodl, třeba typický graf návštěvnosti knihovny, se rozhodl, že tam bude únor až duben a rozhodl se, že tam nebude leden a prosinec a listopad. To, že někdo vybral tu sadu a že nám neukazuje ty ostatní sady. A vy, když budete třeba vědět, že návštěvnost klesala a pak v lednu začala stoupat, tak to taky můžete třeba useknout v tom lednu, když to hloupě řeknu. Typicky, když se podíváte sem, a to už jsem taky jednou ukazoval, ten graf, který vytvořila ODS, tak nahoře se píše, nejsou to radostná čísla, v době hospodářského růstu roste i nezaměstnanost. A když se podíváte dolů, tak vidíte, že první sloupec patří červnu, další sloupec patří lednu. A vy jako čtenář byste se měli kriticky zamyslet a říct si, proč tam není prostě únor, březen, duben, květen, červen na začátku a proč tam nejsou další čísla na konci. Protože někdo vysekl ty sezónní práce a někdo chtěl, abyste viděli jenom ten problém. Někdo vám neukázal ten kontext, protože v tom kontextu by se zjistilo, že je to nějaká cyklická věc, která souvisí s těmi sezónními pracemi a že ten nárůst a pokles se opakují. A zároveň vás tady, jak vidíte, krásně manipulovali i dalšími věcmi. Manipulovali vás třeba tím, že použili dvě barvy. Ten sloupec pořád znamená nezaměstnanost, ale použili dvě barvy a vidíte, že je tam modrá a je tam oranžová. Asi typicky to na vás působí samozřejmě tak, že modrá patří jedné politické straně, oranžová patří jiné politické straně a ta politická strana je tady tou barvou zakódovaná, aniž by o ní kdokoliv mluvil nebo aniž by ji kdokoliv zmínil. Takže je to velmi chytře udělaný graf. A je důležité být schopen o něm kriticky přemýšlet. No a poslední velká oblast, kterou probíráme se studenty a která je důležité předat právě v rámci lekcí informační gramotnosti o grafech, tak je design a estetika toho, jak ty grafy vytváříme. Jako knihovníci asi znáte tuhle knížku, Kde je Waldo? Oblíbená dětská knížka založená na tom, že hledáme chlapce v čepici a pruhovaném
pruhovaném tričku v davu. Já bych vám to nerad nějak jako zkazil, takže vám nebudu říkat, kde je, pokud se vám ho ještě nepodařilo najít. Ale to hlavní poselství tady je, že takhle vypadají grafy většinou a to, co my se snažíme, je nějaká jako zenová verze, něco, kde to, co chceme říct, je vidět na první pohled a nemusíme to hledat mezi těma všema osobama a lidma na tom tržišti. Opravdu ta důležitá zpráva prostě jde do popředí. Tohle je krásná mapa, která v jednom článku měla říkat, kde se nachází jedna lokalita, které ten článek byl. A to, co je tady vlastně důležité, je tady tenhle bod. A všechny tyhle ty šedivé body, tady tohleto odečítání a osy, všechny tyhle ty mřížky jsou tady úplně zbytečně a na nic. A právě nějakým způsobem jenom jako zahlcují tu hlavní zprávu, a to je ten bod. Tady je to místo, o kterém se teď bavím. To znamená, tyhle ty věci nejsou aplikovatelné jenom na grafy, ale jsou velmi hezky aplikovatelné na jakoukoliv informační grafiku, ať už to jsou mapy, diagramy nebo cokoliv jiného. Čili to, co se snažíme studentům předat, nebo k čemu je vedeme, je nějaký rozumný minimalismus. Toto je sloupcový graf, který je nějakým způsobem zahlcený, je tam zbytečně silná mřížka, jsou tam barevné pozadí, které ruší ten kontrast. Toto je druhý extrém. To je jako minimalistická verze sloupcového grafu, jsou tam prostě jenom linie, které vyjadřují to číslo. To, co jakoby se snažíme a snažíme, čeho se snažíme dosáhnout, nebo k čemu se snažíme ty studenty vést, je ta, řekněme, ten zlatý střed toho minimalismu. To, když ten Waldo, ty data, to naše sdělení je reálně jako hezky vidět bez toho, aniž bychom ztratili příliš mnoho kontextu a příliš mnoho toho grafu. Jedno slovo, které když zadáte do Google, tak uvidíte spoustu krásných věcí, je chart junk. Chart junk je výraz, který označuje všechno, co v grafu právě nemá co dělat. Jsou to všechny ty odlesky, 3D efekty, tam, kde není žádný třetí rozměr a tak dále. Typicky to vidíte tady různé barevné pozadí, příliš silné mřížky, písma nebo řekněme číslo nad každým tím sloupcem, nějaké odlesky, barevné řvavé věci a tak dále. Všechno to, co vám jako Excel umožní nebo vám často i bude nutit, tak všechno to nepomáhá tomu vašemu sdělení, jenom to sdělení schovává někam hlouběji, než byste potřebovali. Tak. Samozřejmě v některých případech je ten chart junk, řekněme, vyhledáván. Typicky je to příklad médií, kde vás musí předně zaujmout. Oni se snaží vás zaujmout a ve chvíli, kdy vás zaujmuli při tom listování, tak vám naservírují nějakou vizualizaci, která vypadá třeba takhle. Takže ano, ten chart junk dává smysl, ale většinou nedává smysl v kontextu nějakých výročních zpráv, odborných článků, diplomových prací a tak dále. No, vždycky říkám, že pokud by si měli studenti z té, řekněme, lekce grafů odnést jednu jedinou informaci, tak je to, aby nepoužívali 3D efekty Excel. Excel má spoustu 3D efektů, výsledkem toho je, že tam nikdy není žádný třetí rozměr, ty data jsou dvourozměrná, takže se snažíme vést k tomu, aby ty efekty nepoužívali, protože ty data nějakým způsobem rozostřují. Typicky, když se podíváte tady, tak vlastně vizuálně tady tenhle ten výseč vypadá mnohem větší než tady tenhle ten výseč, přitom se pořád jedná o 17%. Tohle je třeba důvod, proč si vzpomínáte na Vladimíra Železného z pořadu Volejte novu, vždycky stál s těmi koláčovými grafy sledovanosti a vždycky Nova byla vepředu. Logicky proto, aby vypadala větší, přestože to číslo bylo třeba stejné jako ty ostatní televizní kanály, které byly umístěny do zadní části toho 3D koláčového grafu. Že to je další věc, kterou se snažíme sdělovat. Snažíme se jim právě říkat, aby zobrazovali, aby zvýrazňovali ty věci, které jsou v tom grafu důležité. Typicky zase to souvisí s tím, jakým způsobem mozek zpracovává tu informaci, to už jsme si říkali. Aby přemýšleli nad barvami, protože je důležité si uvědomit, že ty barvy, jak vám je nabízí Excel, nikdy neprošly žádným jako... ty nemají smysl, to jsou jenom čistě vybrané barvy nějakým vývojářem, protože se jim líbily. Ale nikdy třeba nikdo nepřemýšlel o tom, jaký ty barvy mají ten, řekněme, kulturní kontext, že každá ta barva v jiném kulturním kontextu může znamenat něco úplně opačného. A tohle je velmi hezký nástroj, který v podstatě v interaktivní podobě vám ukáže, co znamenají jednotlivé barvy v jednotlivých kulturách.
Zároveň je důležité si uvědomit, že zase mozek pracuje s barvou po svém, takže když já vám teďka řeknu banán, tak si vybavíte žlutou, když vám řeknu jahodu, tak si vybavíte červenou. Takže když máte tu možnost a pracujete s nějakou věcí, která je nějakým způsobem barevně kódovaná, tak je dobré tu barvu použít. Typicky ODS to udělala, protože pro ODS použila modrou a pro tu jinou stranu, o kterou se snažila nějakým způsobem hanit, použila tu barvu, která s ní je asociovaná. Takže vidíte, že tady to, čemu se říká semanticky rezonantní volba barvy, zase nějakým způsobem funguje nebo dá se použít. No a protože musíme myslet i na přístupnost těch grafů, tak je dobré si uvědomit, že mezi námi existuje velké procento barvoslepých, takže to, že my vymyslíme nějakou barevnou paletu, kterou v tom grafu použijeme, ještě neznamená, že to všichni uvidíme stejně, takže tady vidíte původní graf, a tady vidíte graf, který pak vidí člověk s určitým typem barvosleposti a potom se mu tady tyto dva výseče velice špatně rozlišují. Zase jednoduchý nástroj, test barvoslepost.idem.cz, kam můžete nahrát ten svůj graf nebo obrázek a vidíte ho tak, jak ho vidí lidé s různým typem barvosleposti. No a tak je dobré myslet na černobílý tisk, to, že vezmete graf a vytisknete ho černobíle a potom se vám některé ty věci prostě slejou, aby se vám potom nestalo například toto, což se stalo v jedných novinách, kde si prostě neuvědomili, že ta sytost, hloupě řečeno, té barvy je prostě stejná a když to potom vytisknou černobíle, tak na tom nikdo nic nepozná. No, důležitá otázka, ke kterou se snažíme ty studenty vést, je, jestli opravdu potřebují barvu, protože někdy ta barva, tady třeba vidíte, že popisky jsou přímo u těch sloupců, že ta barva tady vlastně nic nerozlišuje, nic tady neřeší, je to čistě jenom věc navíc, která tam navíc jako trošku stěžuje to čtení v tuhle chvíli. A pak taky je důležité si uvědomit, že ta barva působí v různých kontextech jinak. Takže vidíte, že vlevo i vpravo ta šedá působí jinak, protože je položená do jiného barevného kontextu. Ve skutečnosti ta šedá je vlevo i vpravo úplně stejná šedá. To znamená, je dobré uvědomit si, že to samé platí i pro barvy, nikoli pro jenom pro šedou. A ty barvy fungují v různých kontextech jinak. A když to pak vlastně začnete domýšlet, tak zjistíte, že některé typy vizualizací, které dneska běžně používáme, můžou být tady tímhletím ovlivněny nebo nějakým způsobem prostě postiženy a je potřeba si na to dávat pozor. Tak, jenom velice rychle, protože už přetékám, tak velice rychle praktické příklady, které například probíráme v rámci těch lekcí. Snažíme se brát právě grafy, které jsem našel v těch diplomových pracech a snažíme se z nich dělat lepší grafy, takže typicky brát ty grafy, zkusit vymyslet, co tím vlastně člověk chtěl říct, co bylo to hlavní sdělení. Zamýšlíme se nad tím, jak bude ten graf přijímat právě mozek toho člověka, který ho bude číst, jestli ten graf říká to, co jsme chtěli říct, jestli z někoho nemanipulujeme. Snažíme se hledat i jiná jako designová, lepší, minimalističtější, průhlednější a efektivnější řešení. Takže ty grafy potom z té původní podoby překlápíme do něčeho efektivnějšího. Já už teď nebudu asi vysvětlovat, jakým způsobem ty příklady pracují, ale tyhle ty příklady, které vám ukazují, jsou potom rozepsány v tom studijním materiálu krok za krokem, proč jsme tady odsud přešli tady k tomu, je tam podrobně popsáno. Stejně tak oblíbený koláčový graf zase bereme a snažíme se najít cestu, jak z něho udělat něco efektivnějšího, něco rychlejšího, něco, co tu informaci sdělí i hned. Zatímco tady vidíte, tady vlastně musíte tu informaci, že 43% knihovém bloku je nevhodný obsah, hledáte dlouho, tak když vidíte tenhle graf, tak najednou prostě to vidíte i hned, vidíte ty knihovny, kde blokují všude, vidíte ty knihovny, kde blokují jen v dětském oddělení a hned ta informace k vám jakoby promlouvá. Tak, aby to nedopadalo takhle. Kam dál? Doporučuji vám určitě dvě knížky, které jsou psány velmi přístupně, velmi jednoduše, jsou teda psány v angličtině, protože je mi bohužel známo v češtině zatím žádná publikace, která by se věnovala grafům nebo efektivitě grafů neexistuje. Jedna bude vycházet teď na podzim, takže do té doby zatím se můžete spolehnout na tyhle dvě knihy, které vám osobně doporučuji.
Ta první je taková čistě příručková, opravdu tam je napsáno toto dělejte, toto nedělejte. Ta druhá je trochu víc koncepční, kde vás provede celým tím myšlenkovým tokem toho, proč vlastně vzniká graf, proč ho děláme, proč ho v tom daném kontextu vytváříme takhle a ne takhle. Takže to jsou opravdu dvě velmi dobré knihy. Já vám děkuji za pozornost. Ani jsem netušil, že těch 107 slajdů zvládnu takhle rychle. Máme krátký čas na nějaké otázky. Já se zeptám, jestli někdo má na mě nějaký dotaz. Pokud ne, někdo píše? Výborně. Jak už jsem zmiňoval, tak jak prezentace, tak ten studijní materiál. Aha, zpátky knihy. Určitě doporučuji, pokud můžete pořídit do knihovny, tak rozhodně se vyplatí je tam mít. Především tady tu první. Ta první je opravdu, řekl bych, jako taková nejpřístupnější. Ona je relativně úzká, ale je tam jako velmi hezky shrnuto, proč a co. Jestli vím, jak se bude jmenovat česká kniha, co vyjde na podzim, přiznám se, že nevím. V tom názvu je něco z kruhy. Knihu píše jeden student designu v Praze. Bude psaná částečně z pohledu toho designu, ale budou tam i ty praktické, řekněme, věci té efektivity. Tu informaci vám stoprocentně přidám do toho manuálu nebo do toho studijního materiálu, který vám nasdílím. Taky si popravdě nejsem jistý, jestli ta kniha vyjde v nějakém jakoby širším nákladu, ale rozhodně to můžu zjistit, jsem právě v kontaktu s tím autorem, takže zjistím. Tak jo, jestli nemáte další otázky, tak v materiálu bude na mě i kontakt, takže se nebojte mě kdykoliv napsat nebo zavolat cokoliv, pokud budete potřebovat, nebo pokud se například rozhodnete, nebo máte teď pocit, že to téma je důležité, že je důležité zapojovat grafy do lekcí informačního vzdělávání, že je důležité grafy učit a vzhledem tomu, že na školách se to neděje a někdo to dělat musí, takže pokud teď jste pokud teďka máte pocit, že byste rádi nějakou takovou lekci připravili, tak se mi určitě ozvěte a já budu vám nápomocen, jak jen budu moci. Tak jo, a já to na chvilku pauznu, takže vám zatím děkuju za pozornost.
Tak, dobrý večer po druhé. Jaký má smysl přednáška o zařízeních s Androidem, když zatím žádné nemám a nepoužívám? První hned otázka, výborně, díky za otázku. Pokud žádné zařízení s Androidem nemáte nebo nepoužíváte, tak to rozhodně smysl má, protože zjistíte, čeho je to zařízení schopné nebo k čemu by vám mohlo být například knihovně k užitku. Případně pokud například výhledově budete do knihovny nějaká taková zařízení pořizovat, tak se v následujících 30 až 35 minutách podíváme na to, jakým způsobem potom s tím zařízením řešit nějaké základní problémy, na které můžete narazit, jako například někdo se vám pokusí to zařízení odnést z knihovny, nějaký čtenář, případně někdo ho ztratí, to zařízení, a vy na něm budete mít přístupy do svých různých databází a tak dále. Zároveň se podíváme na nějaké aplikace pro knihovny a pro knihovníky, které by vám mohly být k užitku právě v provozu knihovny. A pokud například používáte to zařízení s Androidem sami pro sebe, soukromně, tak si myslím, že taky najdete tady nějak, nebo přemýšlíte o tom, že byste ho používali, tak tu najdete nějaké typy, zajímavé typy, nebo typy, které jsem já považoval za zajímavé. Takže jsem to opět já, dobrý večer. Důvod, proč jsem tady i na zařízení s Androidem, je ten, že jsem rok pracoval na projektu, který se věnoval tabletům do škol, tabletům pro učitele, kde jsme právě zařízení s různými operačními systémy, ale především s operačním systémem Android, dodávali učitelům, kteří s nimi potom pracovali jak ve své přípravě nebo ve svém osobním životě, tak ve škole, a často to ty tablety půjčovali dětem. A tohle je takový výběr nějakých typů, které oni také považovali za přínosné. A ty věci jsou velmi hezky použitelné i v knihovně. Já jsem pro vás ještě vybral několik dalších aplikací, o kterých vím, že jsou vhodné pro knihovníky nebo které já sám používám. Takže se do toho asi pustíme. Tahle prezentace nebo následující čas bude mít takovou drobečkovou strukturu. Budu vám říkat několik typů, pokud vás něco z toho zaujme, tak si určitě zapište, případně prezentace bude opět dostupná. Podíváme se na to, jak si třeba z tabletu udělat prezentér, jakým způsobem z tabletu jednoduše tisknout nebo z vašeho mobilního telefonu jednoduše tisknout. Podíváme se na to, co třeba dělat, když vám tablet někdo nebo ten mobil někdo ukradne, a jak si nastavit omezený profil, pokud chcete to zařízení nebo plánujete v knihovně takové zařízení mít, případně ho půjčovat čtenářům. Některé z těch typů jsou označeny, jenom ještě se zeptám, jestli někdo z vás má teď zařízení s Androidem, používá ho například i jenom čistě pro sebe, telefon, mobilní. Výborně. Super, super. Takže minimálně pět, aspoň tři, čtyři, minimálně pět lidí. Pecka. Díky za zpětnou vazbu. Některé z těch typů, které budou označeny takovýmhle výstražným znamením, tak jsou určeny pro pokročilejší uživatele, ale v uvozovkách. Já je tam zmiňuji čistě proto, abyste věděli, že takové možnosti jsou a že pokud budete mít náladu na experimentování, tak si rozhodně můžete vyzkoušet. Ale u některých věcí se zastavím a upozorním vás na možná rizika, která můžou nastat. Ale většina těch typů opravdu budou čistě velmi základní věci, aplikace, které můžete použít a tak dále. Tak, první oblast je uživatelské prostředí a jak si ho přizpůsobit k tomu, aby bylo pro jednodušší použití u vás v knihovně, pokud například plánujete takovou věc v knihovně poskytovat čtenářům. První věc, co se typicky stává, stávalo se to i na školách a stává se to úplně stejně v knihovnách, je, že ve chvíli, kdy tam máte nainstalované velké množství aplikací, tak víte, že každou chvíli ten mobil pípá, každou chvíli tam něco ťuká, každou chvíli vám vyskakuje nějaká notifikace jedné dané určité aplikace. A samozřejmě pokud chcete ty notifikace vypnout, tak to jde a nemusíte to hledat v té jednotlivé aplikaci. Vždycky můžete jednoduše jít do nastavení, do správce aplikací a pro tu danou aplikaci ty oznamování vypnout. A máte jistotu, že když například vám někdo napíše na Facebook, tak
se vám ta notifikace nikdy nezobrazí a vy to o tom v podstatě nebudete vědět až do chvíle, než tu aplikaci otevřete. A ve chvíli, kdy tam budete mít různé aplikace pro čtenáře, nebo pokud umožníte čtenářům tam ty aplikace instalovat, tak v tu danou chvíli je pak dobré jim ty oznamování vypínat. Čili to je jedna věc, jak si nastavit, jak si řekněme zpříjemnit to bytí toho tabletu nebo mobilu v knihovně. Naopak ale existují aplikace, které se snaží ty notifikace vylepšit, udělat je ještě přesnějšími a zajímavějšími. Jedna z takových aplikací, která je zajímavá, se jmenuje Nevolution a momentálně je beta verzi, to znamená, že ji teprve vyvíjí, ale můžete si ji vyzkoušet a ona umožňuje ty notifikace rozšířit o další informace, což typicky Android sám neumí a ona to zvládá. A nebo existuje jedna aplikace, která se jmenuje Desktop Notification. Vždycky, když ten název vezmete a dáte to v Google Play do vyhledávání jako aplikace, tak to podle toho názvu najdete. A ta zase dělá to, že vám ty notifikace zobrazí na vašem počítači. Čili propojíte bezdrátově na třeba na stejné Wi-Fi nebo přes Bluetooth váš počítač a ona potom je schopná zobrazovat notifikace ne nahoře v liště na tom tabletu, ale u vás v počítači. Takže buď můžete notifikace omezit, tak aby vás nerušili, nebo je můžete naopak experimentovat s tím, jak je ještě vylepšit nebo je rozšířit. Možná víte, že to, jak váš mobil nebo tablet v tuhle chvíli vypadá, není jedna jediná možnost toho, jak vypadat může. Vy můžete změnit úplně kompletně vizuální prostředí toho, jak to vypadá. Pokud vám například nevyhovuje práce v tom daném zařízení, tak můžete změnit takzvaný launcher. Doporučuji aplikaci, která se jmenuje Nova Launcher, která vás nechá změnit v podstatě cokoliv. Asi jste možná přišli na to, že když máte na ploše toho tabletu nějaké ikonky s odkazy na aplikace, na ty aplikace, takže například na množství zařízení nemůžete změnit ten text, který je pod tím napsaný. Takže když tam třeba budete mít ikonku nějaké databáze s články, tak uživatel možná ani netuší, že ta databáze se takhle jmenuje. Vy chcete tu ikonku, ten nadpis té aplikace, název aplikace změnit prostě na slovo databáze a většinou to udělat nemůžete. Když změníte ten prostředí, ten launcher, tak vám často nechá vás udělat množství změn a jedna z těch změn může být třeba tak, že ty aplikace pojmenujete tak, aby ti uživatelé věděli, co to reálně znamená a co se stane, když na ně kliknou. To je jedna jakoby z možností nebo z důvodu, proč to dělat, pokud samozřejmě nechcete experimentovat s tím, že ten váš tablet nebo mobil bude vypadat hezčeji nebo se bude ovládat trošičku jinak. Existují také aplikace, například aplikace Lazy Swipe, která mění to, jakým způsobem to zařízení ovládáte. A funguje tak, že kdykoliv, kdekoliv jste jakékoliv aplikaci, když uděláte tenhle pohyb, to znamená přejedete vlastně přes roh té aplikace, tak vám vyjede takovéhle ovládací okno, kam si můžete dát nějaké svoje oblíbené aplikace, oblíbené nastavení, rychlé nastavení. Takže vlastně mění to ten způsob, jakým s tím tabletem nebo mobilem interagujete, jakým s tím pracujete. Když už samozřejmě měníte ten launcher, tak potom máte možnost měnit třeba i to, jak vypadají ikonky a tak dále, čili hrát si s tím vizuálním nastavením, ale u toho se teďka nebudeme nějak dlouho zdržovat. Co je důležité vědět, že těch launcherů je strašně moc. Když půjdete do Google Play, do obchodu s aplikacemi a napíšete tam slovo launcher, tak jich najdete množství. Typicky existuje třeba takovýto launcher, který je zaměřený především na lidi s zrakovými potížemi nebo na důchodce, na starší osoby, které potřebují nebo nechtějí mít ten telefon tak, řekněme, jako široce funkční, ale potřebují opravdu z něho jenom volat a psát SMSky, potřebují, aby to bylo velkým písmem. Takže ten launcher v podstatě změní to rozhraní, ten design té aplikace, to, jakým způsobem si interagujete na něco, co může vypadat třeba takhle. Takže to je velmi funkční záležitost, ty launchery, mnoho z nich. No, když teď píšete SMS-ku nebo odpovídáte na e-mail nebo odpovídáte někde na Facebooku, tak se vám tam zobrazí klávesnice. Zase, ta klávesnice není pevné nastavení, vy si můžete volit z velkého množství existujících klávesnic. Když se podíváte na tenhle slide, tak to je jenom malý zlomek toho, jak ty klávesnice můžou vypadat. Každá má svoje pro i proti. Když půjdete do nastavení, samozřejmě najdete množství těch klávesnic, najdete zase v obchodě s aplikacemi Google Play,
A jedna z nich je třeba klávesnice Google, což je právě aplikace, klávesnice, kterou vytváří sám Google. A pokud máte tablet nebo telefon od nějaké značky, tak je pravděpodobné, že vám tam předinstaloval nějakou svoji připravenou, třeba Samsung, tam má, myslím, má dokonce vlastní klávesnici. A doporučuji vám vyzkoušet si třeba tu klávesnici Google, která je uživatelsky mnohem příjemnější a mnohem rychleji se vám na ní může i psát. Zase je to o tom, co si vyzkoušíte. Tak a tady vlastně vidíte, že potom, když jdete v nastavení do zadávání, tak tady vidíte klávesnice a tady vybíráte. Tady byla předinstalovaná klávesnice Samsung, já jsem si Google Play doinstaloval klávesnici Google, tu jsem si zapl a díky tomu se mi na ní, no, zjistil jsem, že se mi na ní píše výrazně lépe a rychleji než na té původní klávesnici. Takže i tato věc se dá jednoduše změnit. A když jsme v té knihovně nebo ve vzdělávacím prostředí, tak musíme opět myslet i na nějakou přístupnost. Takže Android je výborný v tom, že má mnoho cest a způsobů, jakým myslí na uživatele s různými znevýhodněními. Typicky je tam přímo od Google aplikace převodu textu na řeč. Můžete vyzkoušet aplikaci Google Talkback a případně existuje aplikace Google Brailleback, která vlastně umožňuje tomu zařízení, ať už je to tablet nebo telefon, pracovat tady s tímto zařízením, které vlastně automaticky text převádí na Brailleovo písmo. Takže ten Android jde velmi hezky napojit na všechny tyhle ty systémy a můžu ho velmi jednoduše používat i osoby například se zrakovým postižením nebo sluchovým postižením a tak dále. Takže to je to uživatelské prostředí. A co se týče pokročilejší správy, tak to je taky relativně kapitola sama pro sebe, protože ve chvíli, a to jsme řešili i na školách, ve chvíli, kdy ten tablet dáte do ruky studentům nebo čtenářům nebo komukoliv jinému, tak vám vzniká množství potíží, které musíte domyslet. A jedna z těch potížů například je, že ten uživatel má přístup do veškerého nastavení. A to je něco, co vy nebo nechceme, protože on tam samozřejmě v tu chvíli může měnit naprosto cokoliv. A pokud budete pořizovat do knihovny tablety, tak je dobré myslet na to nebo ověřit si, že ten daný tablet a verze Androidu, která ním je, podporuje takzvané uživatelské účty. Vy potom můžete v nastavení uživatele, pokud tam tuto volbu máte, tak to váš tablet podporuje, pokud tam tuto volbu nemáte, tak to v tuto chvíli nepodporuje, nastavit takzvaný omezený uživatelský účet. A v praxi to znamená, že potom při zapnutí toho tabletu, to vypadá trochu jako na počítači, vy si vyberete, jestli jste administrátor, zadáváte heslo a pak vidíte všechno, anebo jestli jste například čtenář a potom vlastně otvíráte tablet a vidíte jenom to, co jste vy jako vlastník toho tabletu, jako knihovník, tomu uživateli zpřístupnili. Takže při vytváření toho omezeného profilu můžete naklikat, že má přístup k téhle aplikaci, že může měnit toto, toto, ale nesmí do téhle aplikace, nesmí měnit tohle, nesmí měnit tohle. Takže to je důležitá funkce, kterou v prostředí, kdy ty tablety hodláme půjčovat nebo kdy je nějakým způsobem distribuujeme mezi uživatele, je dobré mít. Dobrá je taky jedna malá věc, která je relativně schovaná. Když půjdete do nastavení zamykání displeje, tak tam najdete v obecných nastaveních něco, co se jmenuje informace o majiteli. A je dobré to tady vyplnit, například vaše jméno nebo vaši e-mailovou adresu, případně název instituce, název knihovny. Tahle ta informace se potom objeví, když máte zamčený tablet nebo zamčený mobil, tak tam, kde zadáváte heslo, tak nad tím bude tahle ta informace vypsána. Typicky, když někde zapomenete mobil, a někdo ho najde a budete mít trochu štěstí, tak ten někdo se sice nedostane dovnitř, protože nezná vaše heslo nebo vaše gesto, ale uvidí tam třeba váš e-mail, takže bude schopen vám napsat, našel jsem váš mobil. Takže tohle to je dobré udělat, stoprocentně i hned. Říkám, najdete to v nastavení zamknout displej, obecná nastavení, tam je každá verze toho Androidu vypadá trošičku jinak, to nastavení, takže chvíli hledejte, pokud to nenajdete, ale rozhodně by to tam mělo být. Pro případ, že se ten tablet ztratí úplně a vy ho nebudete moci najít, tak Android má v sobě ještě jednu výbornou věc, která se jmenuje správce zařízení Android. Najdete ji v nastavení zabezpečení správce zařízení.
správci zařízení, tam můžete zaškrtnout a povolit toho správce zařízení Android. A respektive tedy aktivovat. Co to dělá? V podstatě modelová situace, někde necháte tablet, nebo nedej bože, někdo vám ten tablet či mobil ukradne, a vy v tu danou chvíli máte samozřejmě na tom tabletu spousty svých dat, přístupu do svých aplikací, přístupu do svého mailu, na svůj Facebook a tak dále, tak vy v tu chvíli se můžete přihlásit do účtu Google, který automaticky máte, protože používáte ten Android, takže jste tam zadávali nebo jste tam pod ním přihlášeni. Můžete se tady mi to trošku přeskočilo. Můžete se přihlásit na google.com/android/device-manager a tam můžete udělat několik věcí. Předně můžete ten telefon nebo tablet prozvonit. To znamená, že bez ohledu na to, že je zavřený nebo zamknutý, tak začne na nejvyšší hlasitost několik desítek vteřin vyzvánět, pokud ho nemůžete například najít. Samozřejmě podmínkou toho je, že ten tablet je zůstal připojený k internetu nebo je někde připojený k internetu na nějaké veřejné Wi-Fi síti nebo v rámci knihovny. Nebo ten, řekněme, zloděj se s ním někde připojil na internet, což časem asi udělá, protože nedává smysl, aby zůstával připojen. Zároveň můžete ten tablet zamknout nebo telefon, pokud víte, že z toho nechali odemčený. A v nejzazším případě, kdy víte, že ten tablet je odemčený, neměli jste tam žádné heslo, je tam přístup na váš Facebook, ho můžete kompletně smazat. To znamená, tímto tlačítkem začne ten proces toho, že ten tablet na dálku kompletně smažete. Stejně tak, ještě je důležitá věc, pokud jste nechali zapnutou GPS nebo pozici, to znamená pomoc z připojené Wi-Fi sítě, on je schopen jakoby třeba získat pozici, takže vy pak můžete často ten tablet ztracený nebo mobil ještě vidět, kde se v tuhle chvíli pohybuje na mapě. Takže v některých případech, kdy je ta konstelace nakloněna, se vám může podařit to, že například ukradený tablet dohledáte i tak, že si pro něj prostě na tu lokaci, kde s ním ten zloděj sedí, prostě přijdete. Ale v mnoha případech můžete využít tu volbu toho, že ho minimálně prosvoníte ten tablet nebo ho celý smažete. Ale důležité je myslet na to, že pokud teď nemáte ten správce zařízení aplikovaný a někdo vám ten mobil ukradne, tak pak už ho zpětně neaplikujete. Takže je lepší mít tuhle volbu zaškrtnutou pro případ, že se to jednoho krásného dne stane a pak už jenom vlastně přejít na tuto adresu a pokusit se něco s tím mobilem nebo tabletem ukradeným nebo ztraceným udělat. Tak. No a potom je samozřejmě dobré občas se podívat do nastavení o zařízení, kde je aktualizace, zkontrolovat aktualizace, podívat, jestli máte nejnovější a nejaktualizovanější verzi toho Androidu. Často na těch zařízeních je automatická aktualizace vypnutá, takže vám nedá vědět, že tam nějaká je. Takže stačí kliknout sem a on vám řekne, zdali je dostupná nějaká aktualizace nebo není. Pokud se to ještě nikdy neudělali, tak rozhodně běžte a zkontrolujte to. Tak, teď trošku pokročilejších věcí a to se taky hodí především v případě, že plánujete půjčovat nebo mít tablety nebo chytré telefony v knihovně pro uživatele. Často se stane, že si s ním někdo bude hrát natolik, že ten tablet se kompletně zasekne a nepůjde s ním dělat nic. Existuje něco, čemu se říká totální restart, to znamená restart do továrního nastavení, kdy v podstatě ten tablet zresetujete. A když ho potom znovu zapnete, tak se tváří, jako byste ho zrovna vybalili z balíčku a byl úplně nový. Nejsou na něm žádná data, žádné účty, nezůstane na něm nic. Takže v případě, že si tablet natolik zaseká, nebo natolik potom ten uživatel s ním udělá něco tak hrozného, že prostě nepůjde použít, tak jedna z možností, kterou můžete vyzkoušet, je právě tenhle ten faktor 10. A abyste se do téhleté nabídky, kterou tady vidíte, dostali, tak k tomu vždy slouží nějaká kombinace tlačítek. To znamená, třeba u některých Lenov je to tlačítko Power a tlačítko Down. Neskoušejte to, pokud to nechcete dělat. V podstatě to, co se stane, je, že ten telefon se vypne, nastartuje, ale místo toho, aby se nastartoval do toho uživatelského rozhraní Androidu, tak vlastně uvidíte takovouhle volbu, kde zase můžete vybrat, kterou z těch věcí chcete provést. Protože to je, nezapomeňte na to, že v tomto případě je to jenom krizové řešení toho, když váš uživatel nebo čtenář s tím udělá něco tak hrozného, že nic jiného s tím dělat nejde, tak přijde to o všechny data, která v tom tabletu jsou. Stejně tak je to dobrá varianta v případě, že třeba máte svůj osobní mobil a chystáte se ho někomu prodat.
tak je dobré udělat tenhle ten totální restart do továrního nastavení, tak abyste si byli jisti, nebo aspoň částečně jisti, že tam nezůstal připojený žádný váš účet, ať už je to Google, Facebook nebo cokoliv jiného. Takže to je taky dobré vědět. Co můžete udělat ještě, asi pokud jste se někdy dívali do nastavení podrobněji, tak jste zjistili, tady v zařízení je položka číslo sestavení. A když na ten text číslo sestavení 7x kliknete, tak se vám otevře úplně nová položka v menu, která se jmenuje vývojářské možnosti. Vývojářské možnosti je zase něco, do čeho není radno zasahovat, lepší mít to většinou vypnuté a příliš neskoušet, co ty jednotlivé věci, které jsou tady vypsané, dělají. Ale je tam několik dobrých věcí, které se vám můžou hodit. Například pokud ze svého tabletu nebo telefonu promítáte někam na plátno nebo něco ukazujete, tak můžete takzvaně zobrazit dotyky. To znamená, tam, kde se dotknete prstem, tak tam bude kolečko, jakože tam proběhl ten dotyk. Což je potom třeba dobré právě v případě, že máte propojený tablet s projektorem, tak aby ti přísedící čtenáři přísedící, asi je to nejbližší, co mě napadne, viděli, kam klikáte. Takže to je jedna z možností, kterou tam najdete, ale jinak nedoporučuji obecně ty ostatní věci tam testovat nebo zkoušet. Asi jste někdy narazili na to, že existuje něco jako root zařízení. Když budete někdy zkoušet nějaké aplikace, tak se někdy dobré zkontrolovat, jestli ta aplikace takzvaně nevyžaduje root. Je to tam většinou napsané. Root znamená, že musíte získat takzvaný běžně nedostupný superuživatelský režim. A superuživatelský režim vás v podstatě nechává přistupovat do čehokoliv, mazat cokoliv, nastavovat cokoliv. V praxi se to běžně používá k tomu, že když si koupíte telefon nebo tablet, koupíte si třeba tablet Lenovo, tak je tam předinstalováno velké množství aplikací, které zabírají místo, které jsou toho výrobce Lenovo a často jsou úplně k ničemu, nikdy jste je nepoužili, ani jako netušíte mnohdy, k čemu tam jsou, jenom víte, že vám zabírají třeba 150 mega prostě z vašeho drahoceného místa. A často ten root lidé provádějí proto, aby se tohodle takzvaného bloatwareu, tedy předinstalovaného software předinstalovaných aplikací, mohli zbavit. Pokud byste se do toho někdy chtěli pustit, tak vždy je potřeba googlit přesně, jak se to dělá pro to dané zařízení. Není to většinou jednoduchý postup, takže je lepší přizvat na to odborníka a důležité je vědět, že jakmile to uděláte, tak vám vyprší záruka, i kdybyste ten telefon nebo tablet měli týden, potom už za něj nikdo neručí. Bloatware jsou samozřejmě aplikace, které nás asi všechny štvou. Jsou tam nějaké prostě předinstalované od výrobce tabletu. Co je dobré vědět, je, že se dají takzvaně deaktivovat. To znamená, můžete odinstalovat všechny jejich aplikace a ještě je zakázat. To znamená, v nastavení aplikací můžete ty aplikace, které tam jsou předinstalované a které se nedají odinstalovat úplně, můžete je minimálně zakázat, oni se pak nikde nezobrazují, oni se vám necpou mezi ostatní ikonky. Bohužel stále tam zůstávají a zabírají místo na tom vašem zařízení. Aplikace, která je relativně dobrá, kterou také využijete v případě, že se budete ty zařízení nějakým způsobem používat, ať už pro sebe nebo především dávat čtenářům, se jmenuje Greenify. Greenify v podstatě řeší to, že vlastně veškeré aplikace, které máte nainstalované, tak většina z nich běží na pozadí. A ve chvíli, kdy vám třeba přijde zpráva na Facebooku, tak ten Facebook v podstatě jakoby probudí ten telefon, i když ho máte jakoby zamčený, a nějakým způsobem vám to dá vědět a zároveň v průběhu toho času také postupně probouzí telefon. Pokud se vám někdy stalo, že se telefon rozsvítil z ničeho nic a zase zhasnul a vlastně nepřišla žádná notifikace, žádné oznámení, nic se prostě rozsvítila zhasl, tak nějaká z těch aplikací prostě ten telefon rozsvítila, protože všechny ty aplikace běží na pozadí. A to, že běží na pozadí, ale znamená, že ten telefon vyvíjejí. A Greenify je aplikace, která v podstatě vy si jenom vyberete aplikace, které nechcete mít, jednoduše řečeno, neustále zapnuté na pozadí a on je pokaždé, když ten mobil zamknete, nebo jakoby ne vypnete, ale zamknete, zdeaktivujete, tak on je po určitém čase uspí. A díky tomu šetříte samozřejmě baterii. Co je důležité vědět, není dobré, například pokud používáte nějaký budík, tak není dobré tu aplikaci nechat v tom Greenify, protože vás ráno nezbudí a pak se to můžete dozvědět trošku horší cestou, jako například já.
takže na to si dejte pozor, ale jinak to opravdu šetří baterie celkem zásadně. Aplikace je zdarma, za malý příspěvek můžete potom tímhletím způsobem vypínat i systémové aplikace, ale to je funkce, kterou vám opět nedoporučuji, takže aplikace je zdarma. A ještě jedna aplikace, která se do tohohle hezky hodí a zapadá, je takzvaná, já jsem to nazval jako automatizace procesů, to je aplikace IFTTT, což v praxi znamená If This Then That, čili pokud něco, tak něco jiného ve volném překladu. Ta aplikace v podstatě dělá to, že propojuje různé vaše služby a různé funkce toho telefonu nebo mobilu nebo tabletu a je schopná vám potom velmi zjednodušit život například tím stylem, že si tam vytvoříte automatické jakoby recepty nebo automatické procesy, které se spouštějí. Typicky aplikace sleduje, jestli bude pršet a vy si nastavíte, že v případě, že bude pršet, tak vám pošle e-mail s informací, hele, dneska bude pršet, vezmi si deštník a pošle vám ho ráno v 5. Nebo typicky, jakmile přijdete se svým telefonem do knihovny, což on pozná tak, že se ten telefon automaticky připojí na Wi-Fi u vás v knihovně, která se nějak jmenuje, tak mi vypni zvonění tabletu. Takže nemusíte řešit to, že jste přišli do práce a musíte si vypnout zvonění na mobilu. On to udělá automaticky, protože zaregistruje, že jste přišli do práce a díky tomu vypne telefon. Nebo typicky, jakmile opustí ten tablet, který tady půjčujeme našim prostě čtenářům, opustí knihovnu, pošli SMS-ku na výpůjční pult. Což přijde SMS-ka, vy víte, že žádný tablet jste nikomu nepůjčili, takže je vysoce pravděpodobné, že ten tablet někdo prostě si odnáší někam pryč. Tak a stejně tak můžete i těm vaším čtenářům, kteří ten tablet tu chvíli mají, nějakým způsobem oznamovat, že se něco stalo u vás třeba na Twitteru. Takže pokud používáte Twitter, tak můžete nastavit pravidlo, že jakmile knihovna tweetne, pošle notifikaci na všechna ty zařízení nebo na každé to zařízení, které půjčujeme čtenářům. Takže čtenář bude vědět, že knihovna něco tweetla, že se tam něco stalo, dostane to na to zařízení, které vás té knihovny půjčeno. Takže všechny tyhle, a to je jenom ukázka toho, jaká pravidla si můžete v té aplikaci If This Then That nastavit. Takže hledejte v Google If By If This Then That a tu aplikaci můžete s ní experimentovat, nastavovat si různé, vybírat si různé předpřipravené recepty a vytvářet si různé nové, velice silná a velice přínosná aplikace. Tak, tablet v kontextu, teď se trochu podívám na to, jakým způsobem se tablet nebo mobil propojuje s ostatním hardwarem. Nebudu se příliš zaobírat zrcadlením nebo promítáním z tabletu, to je celkem široké, složité téma. Tady potom v prezentaci budete mít odkaz na jedno video, které vzniklo právě v rámci projektu Tablety pro učitele, kde jsou shrnuty jednotlivé způsoby a typy toho, jak můžete propojovat tablet nebo mobil s promítacím zařízením. Co ale, když už jsme u toho prezentování z tabletu, je celkem použitelné a vtipné, tak pokud používáte Office a používáte třeba PowerPoint, tak si můžete do PowerPointu nainstalovat doplněk, který dokážete nainstalovat do všech Officeů verze 2013 a novějších a potom si stáhnout aplikaci pro Android. A to, co ta aplikace dělá, je, že se spáruje to zařízení vaše přes Bluetooth s vaším počítačem nebo notebookem a vy pak můžete používat váš mobil jako prezentér. Takže tady u sebe na mobilu potom vidíte jednotlivé slajdy, můžete je přepínat, můžete se volně pohybovat po té přednáškové místnosti nebo po tom prostoru a můžete to zároveň používat jako laserové ukazovátko. Takže když kliknete někam na mobil do toho slajdu, tak vlastně se na ten projektor do toho Officeu přenese ten váš dotyk a to, co chcete zvýraznit. Velice jednoduchá, velice silná a přínosná aplikace. Takže prezentér potřebujete mít jenom na obou zařízení Bluetooth, což je u mobilu většinou standard, u notebooku taky, a potřebujete mít Office 2013 a vyšší. Pod těmi odkazy pak najdete jednotlivé ty doplňky a jednotlivé návody toho, jak to celé rozjet a nastartovat. Google sám poskytuje něco, co se jmenuje vzdálená plocha, to znamená, že máte zapnutý notebook nebo počítač a na svém mobilu nebo tabletu vidíte tu stejnou plochu, kterou máte na notebooku, to znamená, připojíte se vzdáleně na ten svůj notebook nebo tablet. Tady zjistíte, jak to nainstalovat. Těch možností užití takové věci je víc, typicky zase v případě, že chcete nějakým způsobem se pohybovat po prostoru, po třídě nebo po,
po učebně a zároveň pracovat s věcmi, které máte připravené pro svůj stolní počítač. Pushbullet je velmi hezký doplněk, který asi oceníte spíš pro své osobní zařízení. V podstatě je to zase doplněk, který si doinstalujete do počítače, zároveň ho nainstalujete do svého telefonu nebo tabletu s Androidem a potom můžete jednoduše přecházet mezi těmi dvěma systémy. Takže v praxi to funguje tak, že si třeba na počítači nebo ve Wordu nebo na internetu označíte text, dáte CTRL-C a potom zapnete svůj telefon a někde prostě do zprávy v telefonu dáte v podstatě, déle kliknete, dáte vložit a ten text se vám přenese úplně bez jak kdyby tam nebylo žádný, takzvaně bezešvě se vám prostě přenese do toho telefonu. Stejně tak, když vám někdo pošle SMS-ku, tak se vám ta SMS-ka zobrazí v notifikaci na vašem notebooku nebo stolním počítači a vy tam můžete odpovědět na klávesnici, což je samozřejmě mnohem rychlejší psát SMS-ku na běžné klávesnici, než na klávesnici přímo v mobilu a můžete ji odtamtud zase odeslat. A ona se v podstatě pošle z vašeho počítače bezdrátově do toho vašeho mobilního telefonu a odtamtud se odešle. Stejně tak můžete velice jednoduše a rychle přehrávat soubory, fotky a tak dále. Takže v podstatě jde o propojení vašeho stolního počítače nebo notebooku s jiným zařízením nebo například dvou dotykových zařízení mezi sebou. Velice silná, velice, velice užitečná věc. Remote Mouse je aplikace, která v podstatě funguje jako bezdrátová myš. Zase musíte mít obě ty zařízení buď spojené přes Bluetooth, anebo připojené do jedné stejné Wi-Fi sítě. V tu chvíli se vidí a v podstatě máte takovýhle jednoduchý touchpad, který zase můžete například při přednášce, prezentaci nebo lekci informační gramotnosti o grafech například přecházet po té učebně a ovládat ten počítač vzdáleně. Když už jsme u toho vzdáleného ovládání, tak další aplikace, která dokáže ovládat vzdáleně, tahle vám doporučuji 100%, velmi, velmi, velmi užitečná aplikace, jmenuje se Unified Remote, zase pod tím názvem ji najdete v Google Play a v podstatě se její zprovoznění funguje tak, že si na svůj stolní počítač nebo notebook nainstalujete takzvaný server. Není to nic složitého, v podstatě si stáhnete instalační soubor, on vás tím celým provede a pak se ta aplikace spustí na pozadí a zároveň ten notebook máte připojený do nějaké Wi-Fi sítě, do té stejné Wi-Fi sítě připojíte i svůj mobilní telefon a oni se společně najdou, spárujou, případně se to dá udělat i přes Bluetooth, ale přes tu Wi-Fi sítě to takové jako jednodušší, rychlejší. A potom vlastně v té aplikaci máte množství ovladačů na různé aplikace. Takže pokud třeba chcete vzdáleně procházet internet, tak tam máte pro Chrome prostě nebo pro nějaký prohlížeč, jakýkoliv prohlížeč, ovladač, kdy v podstatě máte dálkový ovladač, opravdu to vypadá jako dálkový ovladač, je tam tlačítko před, dozadu, domů a tak dále. Zároveň tam máte vzdálenou klávesnici, takže můžete na tom počítači psát. Zároveň tam máte ovladače pro různé přehrávače, takže pokud používáte přehrávače videa, tak tam najdete tyto věci, tam najdete tam těch ovladačů, těch takzvaných remotes. Je tam velké množství pro různé množství aplikací a když si to projedete, tak vás určitě napadne desítky různých případů použití, kdy se vám tahle věc může hodit, jak v osobním, tak v pracovním životě. Zajímavá věc, kterou jsem objevil relativně nedávno, jsou takzvaná bezdrátová sluchátka. Já jsem ji objevil z toho důvodu, že mi přestal fungovat konektor na sluchátka na mém notebooku a řešil jsem, jestli to nechávat opravit a být dlouho bez notebooku, nebo jakým způsobem to vyřešit. Zjistil jsem, že existuje aplikace Soundwire, kterou si zase nainstalujete jak do počítače, to je ta verze server, tak aplikaci, kterou si vyhledáte pro Android. Oni se přes Bluetooth zase spárují a v podstatě cokoliv potom přehráváte na svém notebooku nebo stolním počítače, tak se automaticky posílá do toho mobilu a přehrává se to ve vašem mobilním telefonu. Takže momentálně funguji v podstatě tak, že mám notebook, na tom se přehrává nějaká hudba a ta hudba se přes Bluetooth posílá do mého mobilu a k tomu mobilu já mám připojená sluchátka a tam tu hudbu poslouchám. Takže trochu takové nouzové řešení, ale zase určitě dokážete vymyslet množství výhod, které to přináší. Například ty sluchátka jsou v tu chvíli bezdrátová, bez ohledu na to, jestli sedíte u svého stolního počítače nebo někam odcházíte. Tisk z tabletu je téma, které jsme na školách řešili a které se řeší v knihovnách a kdekoliv jinde. Těch možností, jak tisknout se stávajícím hardwarem, se stávajícími tiskárnami je několik. Za prvé můžete mít takzvaný server, tiskový server, kam se to posílá. Ten tiskový server potom posílá ty
tiskové úlohy nebo to, co se má vytisknout dále na tiskárny. To je, pokud nemáte v knihovně tiskový server, tak je to trochu složitější a drahé řešení. Druhá záležitost je mít takzvanou cloudovou tiskárnu, což je tiskárna, která je schopná přijímat ty tiskové úlohy přímo z cloudu. Zase většina starších tiskáren tuto možnost nemá. Nákup nových tiskáren je poněkud finančně náročný. Takže nejjednodušším řešením, jak tisknout z tabletu, je takzvaný Google Cloud Print. A funguje v podstatě tak, že vy máte nějaký notebook, na ten notebook už je nainstalovaná nějaká tiskárna a vy potřebujete jenom prohlížeč Google Chrome a aplikaci Google Cloud Print, která se v podstatě připojí a pošle tu tiskovou úlohu do toho vašeho počítače a z toho počítače se ta tisková úloha potom pošle na tu tiskárnu. Čili ten počítač jenom jednou nastavíte, pak už navěky funguje jako ten most a nemusíte to nic řešit, potom už ten tisk z toho tabletu probíhá nebo máte pocit, že je jako bezproblémový, přestože to jde přes ten váš stolní nebo stolní počítač nebo notebook. Takže to je jedna z těch variant. Aplikace pro Android se jmenuje Cloud Print. Na počítači potřebujete mít prohlížeč Google Chrome a tady nad tím odkazem najdete stručný a velmi jasný článek toho, jak si takovou věc nastavit v případě, že byste vlastně chtěli potom nastavovat právě v knihovně pro uživatele. To znamená, uživatelé mají tablety, můžou na nich psát, tvořit cokoliv a například jeden z počítačů nebo počítač, na kterém běží volně přístupný katalog, je zároveň nastaven jako most pro tohleto tisknutí, protože je přístupný na tu tiskárnu. Takže potom ti uživatelé vlastně přicházejí, jenom posílají v podstatě tu úlohu na ten most, ačkoliv se to tváří, že to jde na tu tiskárnu. Takže velmi jednoduše v knihovně nastavitelné i s vaším stávajícím technickým vybavením. Není potřeba pořizovat nějaké drahé nové tiskárny cloudové nebo tiskové servery a tak dále. No a teď se podíváme na tu poslední část a já už určitě přetahuju úplně hrozně. Aplikace pro Android, nějaké alternativní zdroje, nějaké typy pro knihovny, knihovníky, velmi rychle to projedeme. Rozhodně vám doporučuji podívat se na množství aplikací, které nabízí sám Google, jakožto výrobce a rozvojce, to asi ani není slovo, ale rozvojce Androidu. Například Google psaní rukou, což je speciální klávesnice, kde v podstatě můžete psát rukou a on to vaše ruční písmo překlápí automaticky v text. Aplikace, která se jmenuje Snapseed, což je velmi, velmi dobrý editor obrázků a fotek, takže pokud hledáte nějaký hezký editor fotek, tak rozhodně doporučuji Snapseed. A Google, což je výborná aplikace, která funguje v podstatě tak, že vy pomocí té aplikace vyfotíte jakýkoliv objekt, stavbu, list, cokoliv, a on to prožene svým Google vyhledávačem obrázků a v podstatě vám hnedka napíše, co to je. Takže tady vidíte příklad, někdo fotí Golden Gate Bridge a ta aplikace rozpoznává, že to je Golden Gate Bridge a hnedka tomu člověku dává výsledky na dotaz Golden Gate Bridge. Takže velmi užitečná aplikace, pokud třeba cestujete, vyfotíte nějakou pamětihodnost a automaticky se dostáváte, aniž byste věděli, jak se ta pamětihodnost jmenuje, tak je vysoká pravděpodobnost, že on ji rozpozná díky své databázi miliard a miliard obrázků a hned vám vyhodí třeba Wikipedia stránku pro tu danou pamětihodnost. Když půjdete na Google Play, tak asi víte, že je tam množství knihoven, pokud jste někdy uvažovali o tom, že byste chtěli mít vlastní aplikaci pro uživatele, kteří tam přicházejí se svými zařízeními, tak máte se 100% kde inspirovat. Množství zahraničních knihoven má svoje aplikace, když zadáte libraries, tak najdete 100% množství aplikací, které si můžete vyzkoušet pro inspiraci. Městská knihovna v Praze má svoji vlastní aplikaci, Národní technická knihovna má svoji vlastní aplikaci. Ty názvy jsou tak, jak tady jsou napsané, když je zadáte do Google Play, tak ty aplikace najdete. Nejenom knihovny, ale spousta akcí, například Svět knihy, pokud jste letos byli a chystáte se příští rok zase na Svět knihy, jako asi ano, takže rozhodně doporučuji jejich vlastní aplikaci, najdete tam jak materiály, tak různé katalogy a další věci, takže všechno na jednom místě. Existuje spousty aplikací, které se věnují čtení a knihám. Goodreads, což je v podstatě sociální síť pro knihy a pro čtenáře, která se znáte, najdete tam Amazon Kindle a Playbooks aplikaci. Amazon Kindle je i aplikace pro Google Play, kde můžete tedy nakupovat knihy a číst si knihy. A pak samozřejmě množství čteček elektronických knih,
Jedna z těch lepších, nebo kterou já osobně používám, se jmenuje Aldico Book Reader. Rozhodně ji vyzkoušet, je velmi jednoduchá, přehledná. Nahrajete si do ní ty svoje e-knížky a můžete si je pak číst i na vašem Androidovém zařízení. Zjistil jsem, že Ala má, kromě toho, že teda vydává množství magazínů, tak Ala má i svoje vlastní aplikace. Má aplikaci pro svůj magazín, který se teda většinou věnuje, samozřejmě je zaměřen na americké knihovny, ale například v posledním čísle je takzvaný Library Design Showcase, což je ukázka rekonstruovaných knihoven, které se povedlo rekonstruovat za poslední rok. A stoprocentně vám to doporučuji, je tam množství krásných knihoven, krásných prostor a krásných prostor pro čtenáře, kde se rozhodně můžete inspirovat mnoha nápady, takže zkuste si stáhnout jejich aplikaci a pročíst si jejich oborový časopis. A často je tam množství zajímavých článků, které jsou využitelné nejenom pro to americké knihovnické prostředí, takže určitě doporučuji, pokud ovládáte angličtinu. Pokud neovládáte angličtinu, tak rozhodně doporučuji alespoň to poslední číslo, kde je teda spousty krásných rekonstruovaných knihoven. Databáze, pokud využíváte nějaké databáze, tak myslete na to, že většina z nich má své vlastní aplikace, takže pokud budete pořizovat tablety i pro svoje čtenáře, tak rozhodně tam můžete najít pro ty své databáze aplikace, skrze které můžou k těm vašim databázím přistupovat. Najdete tam taky množství aplikací, skrze které můžou vaši návštěvníci čtenáři přistupovat k otevřeným zdrojům. Samozřejmě Arxiv, známá databáze otevřených článků, má svoji vlastní aplikaci. Core Mobile je jedna z výborných aplikací od Open University, kde zase najdete množství otevřených zdrojů a multimediálních zdrojů a článků. Takže rozhodně nainstalujte jak pro sebe, tak pro vaše čtenáře. Najdete tam množství aplikací, které, když zadáte do vyhledávání free books, tak najdete množství aplikací, které obsahují knihy zdarma, většinou knihy ve veřejné doméně nebo ve veřejné licenci. Knihy starší, knihy, na které už se nevztahují autorská práva. Dejte si pozor, protože těch aplikací pro knihy je tam velké množství. Vždy, když tu aplikaci instalujete, tak se dívejte na to, jaká po vás vyžaduje oprávnění. A když taková aplikace jako aplikace s knihami zdarma například chce přistupovat k vašim kontaktům, k vašemu telefonu, k vašim SMS-kám, tak se zamyslete, jestli to opravdu potřebuje a dejte si pozor, abyste si nenainstalovali nějakou špatnou aplikaci. Já jsem tady pro vás vybral čtyři aplikace, tyto dvě najdete je pod těmito ikonkami, které vidíte dole, tyto dvě a pod těmito názvy, které vidíte nad těmi ikonkami. Ty jsou velmi dobré, výborná je Gutenberg Books, která přistupuje právě k databázi Gutenberg a pak MZK spravuje aplikaci Grammarius, digitální knihovna, skrze kterou můžete zase ze svého tabletu nebo mobilního telefonu přistupovat ke sbírkám Grammarius. Samozřejmě tam najdete množství slovníků, jeden za všechny je Merriam-Webster, takže určitě, když dáte slovník, najdete množství překladových slovníků, množství výkladových slovníků. A to jsou aplikace, které rozhodně se vyplatí tam pro čtenáře mít i pro sebe. Databáze knih.cz, známá česká databáze knížní, kde se knihy hodnotí a komentují, má svoji vlastní aplikaci, takže určitě stojí za to ji tam taky nainstalovat pro čtenáře. Velké množství citačních manažerů má svoji aplikaci, ne všechny, ale za všechny minimálně Mendeley, pokud znáte nebo používáte, má svoji aplikaci, kde můžete pracovat se svými citacemi, takže taky věc, která se rozhodně hodí. No a potom to byly ty knihovnické aplikace, které jsme také vzali. Samozřejmě to byly spíš aplikace, které opravdu souvisí s knihovnou, ale existuje množství aplikací, které vám umožní vytvářet různý multimediální obsah, vytvářet články, texty, vytvářet videa a tak dále, stříhat videa. V těch aplikacích je nezměrné množství, to bychom tady strávili hodně dlouhou dobu. Proto vám pro inspiraci doporučím nějaké místa. Místa, kde se dají sehnat různé aplikace, které často bývají placené zdarma nebo s velkou slevou. Upsales je aplikace, která v podstatě, když jste nějaký vývojář nebo autor nějaké aplikace, tak velmi často ten způsob, jak ji dostat k lidem, je ji zlevnit na nějakou dobu. Ale to byste museli obcházet celý ten obchod Google Play, abyste věděli, která zrovna je zlevněná. Takže je aplikace, která se právě zaměřuje na to, že hlídá tyhle ty slevy. Každý den tam vidíte, které aplikace momentálně jsou zlevněny. Takže pokud máte nějakou aplikaci, kterou byste si rádi pořídili, ale
je zbytečně drahá, tak si ji můžete například zadat do sledování a tahle ta aplikace vás upozorní, až ta aplikace, kterou chcete, už je tam příliš aplikací, bude ve slevě. Zároveň existují různé jiné aplikace, které se zaměřují na to, že každý den nebo každou dokonce noc je tam pro vás dostupná nějaká běžně placená aplikace zdarma v rámci nějaké akce. Takže zase je to místo, kam se můžete podívat jednou denně a podívat se, co tam nabízí za aplikace, jestli ta aplikace vypadá zajímavě, jestli by pro vás třeba nemohla být užitečná. Je to místo, kde objevovat nové aplikace zároveň ušetříte, protože jsou ve slevě nebo po omezenou dobu zdarma a zároveň objevujete nové věci, na které byste pravděpodobně běžně nenarazili. Existuje něco, čemu se říká sideloading, totiž to, jak teď získáváte aplikace, je většinou, že jdete do Google Play a to je prostě obchod, kde vidíte spousty aplikací a vy si je můžete instalovat. Google Play není jediný obchod, ale Google o tom samozřejmě moc nemluví. Například Amazon, velký internetový obchod, má svůj vlastní obchod s aplikacemi. Jmenuje se Amazon Apps, Amazon App Store a vy si ho můžete taky nainstalovat. A oni tím, že to je jiný zdroj, tak chtějí přitáhnout uživatele, takže zaprvé jdou často s cenami těch aplikací dolů, pokud jsou to placené aplikace, a zároveň tam mají mnohdy akce jako aplikace dnes zdarma. Zase každý den tam je nějaký kousek, nějaký nástroj, který vám poskytnou zadarmo, protože se Amazon snaží přitáhnout lidi na ten svůj obchod s aplikacemi. Sideloading v podstatě funguje tak, že musíte jít do zabezpečení a musíte povolit takzvanou instalaci z neznámých zdrojů. Instalace z neznámých zdrojů znamená to, že si pak stahujete soubory, které mají koncovku APK, což je v podstatě instalační soubor nějaké dané aplikace, a ten si nainstalujete. Bez toho, aniž byste navštívili obchod Google Play. A stejně tak vlastně ve chvíli, kdy si tady na zabezpečení zaškrtnete instalaci z neznámých zdrojů, tak můžete jít například na Amazon a stáhnout si ten jejich soubor APK do svého telefonu nebo do svého tabletu a potom vlastně budete mít dostupnou tady tenhle ten jiný alternativní obchod. Těch alternativních míst a obchodů je strašné množství. Například kromě Google Play a Amazon App Store existuje ještě jeden, kde se zaměřují čistě na aplikace, které mají otevřený zdrojový kód, jsou 100% zdarma, jsou průhledné. Takže různé typy na další místa, kde nakupovat nebo hledat aplikace zdarma nebo vůbec nacházet nové aplikace a inspiraci najdete tady v doplňujícím zdroji. No, kam dál? Rozhodně vám doporučuji sledovat svět Androida, případně rubriku Android na Mobilmány, kde každý den vycházejí články a tipy na nové aplikace a dokonce vám můžu doporučit knížku, která se jmenuje Aplikace pro knihovníky, kde jsou shrnuty jak pro, není to tady jenom pro Android, je to i pro iOS a další operační systémy, ale najdete tam aplikace rozstříděné do jednotlivých typů, jako je výuka, jako je vyhledávání zdrojů, jako je rešeršní činnost, jako je prezentování, jako je tvorba multimediálních výstupů a tak dále. Takže to jsou další zdroje, kde rozhodně neprohloupíte, pokud je jednou za čas navštívíte. Tak, to bylo velmi rychlé, jak jsem sliboval, drobečkovou strukturou spousty typů, které můžete využít. Doufám, že vám některé z nich připadly zajímavé, nebo se rozhodnete je vyzkoušet třeba i jenom na svém vlastním zařízení, čistě pro svoji vlastní potřebu. A pokud máte jakékoliv otázky, tak jsem tu a rozhodně se ptejte. Jestli je Amazon bezpečný? Amazon bezpečný 100% je, protože je to relativně velká firma, takže si dávají pozor. Vždycky jde o to, že když tu aplikaci instalujete Google Play, tak tam vždy vidíte, jaká práva jí udělujete. To se u Amazonu děje taky, ale každý ten obchod je spravovaný tou firmou. Google Play Googlem, Amazon Amazonem a ty se snaží, aby ty aplikace, které tam jsou, byly co nejbezpečnější a aby ty, které jsou špatné, byly co nejrychleji smazány. Takže ano, bezpečný zdroj to je. Co vlastně vy tam děláte, je, že do té chvíle, pokud by někdo nainstaloval do vašeho telefonu nějaký APK soubor a spustil ho, tak v případě, že nemáte povolenou tu instalaci z cizích zdrojů, tak se mu to nepovede. Ve chvíli, kdy to máte, tak ta možnost tady je, ale v praxi se to neděje. Takže ano, jako
Jít na Amazon App Store je rozhodně bezpečné. Ten mám sám ověřený, používám ho asi 2 roky, tam chodím. Přiznám se, že tam často chodím jenom kvůli těm aplikacím dne, které jsou v podstatě zdarma, protože často tam jsou opravdu velmi užitečné věci, které třeba stojí 300 korun ta licence a tam to prostě těch 24 hodin svítí. Takže jo, je to bezpečné. Tím, že povolujete ten sideloading, o kterém jsem mluvil, tak ano, může to nést jisté bezpečnostní riziko, ale to riziko je relativně, bych řekl, nízké. Nechci vás strašit. Tak, ještě nějaké otázky, případně zpětná vazba, co z toho vás zaujalo, co z toho budete ještě dneska večer zkoušet. Tak jo, pokud nemáme žádné další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost, přeji vám hezký večer a těším se třeba, a ještě někdo píše. Jo, taky děkuji a těším se třeba někdy zase na viděnou. Díky.